Dojezte knedlíky. Vypněte fotbal. Domlaskněte kuželku. A dokoukejte vaší oblíbenou telenovelu. Pátek od 19 hodin přichází smršť událostí a informační nácest. Informační nácest. Zapněte si svobodnou vysílačku. Ale zvukově utěsněte dveře i okna, aby vás neslyšeli sousedé. Mohou vás totiž udat za poslech proti evropské propagandy. Proto buďte tuctoví, všední a hlavně nevybočujte. Pokud vystrčíte svobodně hlavu, nemilosrdně vás pokosí motorovou pilou. Demokracie? Ano, ale pouze ta po jejich. Proto zapalte svíčky, kupte pár plyšáků a semkněte se s námi v boji proti bruselskému terorismu. Šéfredaktor zpravodajského portálu Ironet.cz pan VK komentuje aktuální události posledního týdne na vnitrostátní i zahraniční politické scéně. Z Ganze Čechyše Polk jistajíme simulantní pandem. Zákulisní informace, které se nám vždy nemusí líbit. A komu tím prospějete, co? Geopolitické analýzy, rozvědky, zpravodajské služby. Buďme napřed ve vnímání informačního pole řídících mocenských procesů. Mocenský tenzor je neúprostný. Máte zaseknutý kompas na západ? Každý pátek od 19 hodin si k nám přijďte pro nový, protože nám funguje na všechny čtyři směry. Každý pátek od 19 hodin šéfredaktor zpravodajského portálu Ironet.cz pan VK krátkým švy jeho atamanského vyčínku vypumpuje náš tlak na 158%. Vedoucí kolotoče. Ve společném programu na svobodném vysílači CS. Tak jsme se dočkali a já všechny vítám již už teď, tedy s připojenými jak Vítkem, tak panem vedoucím kolotoče na drátě a můžeme se pustit do rozebírání témat, které jste si pánové připravili. Já vás vítám oba, tedy teď ze studia Midgard v pravidelném vašem pořadu a abych nezdržoval, tak všechno ostatní budu říkat, až bude k tomu čas. Takže Vítku, je to vaše pánové dobrý den a vítám všechny, kdo nás právě posloucháte. Ahoj Petře, taky tě zdravím. Zdravím všechny posluchače i čtenáře Aeronetu i tebe VK. No já vás také zdravím všechny, já se omlouvám, je to kvůli mně, já jsem to nestíhal, byl jsem zase pozdě, takže všude, takže se ještě jednou omlouvám, dneska výjimečně začínáme opravdu velmi pozdě, takže opravdu sorry jako, no, dobře. Sorry jako, o tom se tady možná ještě budeme bavit, akorát, že nikdo nevypíská, aspoň tady doufám. Stejně jako před Českým rozhlasem, ale abychom nezdržovali opravdu, pojďme na první téma. Jenom o čem se ve stručnosti telegraficky budeme bavit dneska, začneme ještě reminiscencemi na výročí srpna 68, protože s tím se potom pojí takzvaný kancléřský akt, který podepisuje každý spolkový kancléř v Německé spolkové republice. A ve druhé části, ve druhé hodině se potom podíváme na americkou politickou scénu, ve které to začíná opravdu skutečně vřít, kdy hrozí, že bude americký prezident Donald Trump doopravdy odvolán ze své funkce v rámci takzvaného impeachmentu, i když v podstatě zatím jenom opravdu teoreticky. Proč tomu tak bude, to si povíme v druhé hodině. Nicméně začneme zprávou, kdy nejvyšší správní soud přijal návrh na rozpuštění SPD. Útok proti Okamurově straně přichází jenom pár týdnů před podzimními volbami do komunálu a senátu. Uvnitř hnutí jsou prý porušovány demokratické principy a stanovy. Brněnská buňka SPD se úplně rozpadla a podle některých zpráv podnět k rozpuštění, podle zpráv podnět k rozpuštění hnutí podal bývalý člen SPD. Já se jenom dovolím úvodem takovou drobnou odbočku pro srovnání. V roce 2015 požádalo o azyl v zemích Evropské unie celkem 1 320 800 lidí. To je oficiální údaje Eurostatu, statistického úřadu Evropské unie.
Jenom za první tři měsíce roku 2018 požádalo v Evropské unii o azyl přes 130 tisíc lidí. Opět to uvádí zpráva Eurostatu. V roce 2017 minulý rok požádalo o azyl v Evropské unii 704 600 osob. To je málo, nebo to není nic? Jenomže ani tato čísla nejsou celková a neodpovídají skutečnosti, protože po udělení azylu následuje takzvané slučování rodiny. Jeden udělený azyl ve skutečnosti může představovat dvě, tři nebo čtyři další osoby. A zatímco se v Ceutě v Maroku prolamuje šestimetrová bariéra plot a hrnou se sem tisícovky imigrantů z Afriky, jedinou starostí několika Čechů je podávat návrhy na rozpuštění hnutí, které usiluje o zastavení těchto procesů spojováním se s dalšími protimigračními a pronárodními frakcemi v Evropě. Zatímco máme v České republice 7 muslimských obcí, přátelé. V Praze, v Brně, v Liberci, v Karlových Varech, v Teplicích a další. Ústředí muslimských obcí v Praze, islámská rada se v Brně, islámská rada se v Praze a tak dále. To je všechno v pořádku, to nepotřebuje být rozpuštěno, ale jediné, o co usilují, je rozpuštění právě SPD. Tak VK, jaké by to mohlo být důsledky, tento návrh na rozpuštění a co se vlastně děje? No, já jenom se musím vrátit k tomu, před čím jsem varoval už v několika relacích, jak teda na Svobodném vysílači CS, tak i na předchozím rádiu, kde jsem působil. Mluvil jsem o tom několikrát a nikdo neslyšel moje hlasy a teď dochází na potvrzení mojich slov. Každá politická strana vychází ze zdola. Je to dlouhodobý proces, který vychází ze zdola z členské základny. Nemůžete mít úspěšnou stranu, pokud nemáte pevnou členskou základnu. Pokud ji máte rozhádanou, máte rozchátralou, pokud tam probíhají netransparentní procesy a procesy, které nemají, nebo procesy, které jsou takzvaně průstřelné, to znamená, můžou být napadené. A bylo jenom otázkou času, kdy tyto procesy budou využity k tomu, aby strana nebo hnutí Tomia Okamury, aby byla strana rozpuštěna. Já jsem předtím varoval. Já jsem předtím varoval v případě kauzy pana Kopala minulý rok před říjnovými volbami a říkal jsem, že toto, pokud nepřestane, toto povede k rozpuštění SPD. Toto je rozpustí vevnitř, protože oni budou na vás útočit. Oni budou útočit na SPD. Já jsem to říkal přece pořád. A přesně k tomuto dochází. Strana, která je definována jako antisystémová, to znamená protimigrační, protisluníčková, protievropská, na ní budou hledány všechny možné aspekty a takzvaná bolavá místa, na která půjde zaútočit. A pravdou je, že to, co probíhá v některých, neříká, že ve všech, ale v některých pobočkách, nebo řekněme základních, nebo oni tomu říkají místních stranických organizacích, nebo organizacích hnutí SPD, jsou zkrátka za čarou. A všechny tyto kroky, které proběhly v minulých týdnech a měsících, a které jsou zdokladovány, jakože byly za čarou, všechny jsou zdokumentovány, všechny byly předloženy nejvyššímu správnímu soudu a budou jako munice použity na sestřelení a odstavení SPD stejně, jako kdysi před několika lety byla odstavená dělnická strana Tomáše Vandase. Úplně stejně. A nikdo nedokázal pochopit, o čem já celou dobu hovořím. Pokud jdete do války, tak musíte mít krytá záda. Nemůžete dělat frontální útok proti systému, proti režimu, snažit se změnit národ, jít do války proti Bruselu, vyhlašovat referenda o EU, když vás můžou zničit zevnitř skrze procesy, kterým dáváte průchod, to znamená procesy, které jsou netransparentní, které vás poškodí v budoucnu, a nemůžete si takzvaně znepřátelovat vlastní voličskou základnou dalšími kroky, nad kterými zůstává úplně rozum stát. A já teď nemluvím o tom, co proběhlo před volbami v říjnu minulý rok. To bylo vlastně ani, jako bylo by se říct, jenom ukázka toho, co nemá probíhat. Ale ve chvíli, kdy dosadíte do čela nejdůležitější kandidátky v České republice, to je ta pražská, i když samozřejmě, že Moraváci hned vyskočí a řeknou, že Brno je taky důležité, ale když mluvíme o hlavním městě, tak jestliže do čela hlavní kandidátky dáte člověka, který je napojený na Dům Rothschild,
pan Hynek Beran, židozednář, velmistr, Ordo Pragensis, tak něco tím odstartujete. A to je rozpad vlastního hnutí. Je to signál, symbol. A proto my musíme na alternativě vynaložit naprosto veškeré síly na to, abychom zachránili SPD, aby tato strana nezanikla. Protože se všema chybama, které SPD má, tak je jedinou nadějí teď v této chvíli na jakékoliv, i třeba jenom hypotetické změny v politickém, vnitrodomácím, ale hlavně zahraničním nastavení politiky České republiky. A to, co proběhlo, to, co my máme do redakce, jsme dostali včera předevčírem od těch, od pána a paní podklady a dneska vlastně, co přišlo z Nejvyššího správního soudu, tak ukazuje na to, že to se nemělo stát, ale nešlo to jinak. A o tomhle tam je třeba si dneska říct, je to důležité, protože jsme začínali pozdě, já k tomu řeknu jenom pár slov, zkrátím to tak maximálně, jak to bude jenom možné. To, co je důležité na SPD, to je systém, kdy oni chtějí být nezávislí a chtějí financovat svůj projekt čistě jenom ze svých zdrojů. To znamená úplně stejně, jako je financována alternativa, jako je Aeronet, jako je Svobodný vysílač a tak dále. To znamená od našich lidí, od našich posluchačů, našich čtenářů, drží nás nad vodou, provozně. A úplně stejně toto chtěla, nebo možná ještě bude chtít dělat i SPD. Problém je v tom, že, jak píšu v posledním článku na Aeronetu, vzniká tím paradox takzvaného, nebo syndrom českého mládežnického hokeje. Úplně jako přes kopírák. Úplně to samé. Já jenom rychle vysvětlím, o co se jedná. Pokud se jenom trošku zajímáte o český hokej, nejenom když je mistrovství světa, ale obecně trošku do hloubky, tak víte, co probíhá zhruba od, řekněme, od toho roku 2005-2008, když začala docházet stará generace hokejistů, začaly stárnout a bylo třeba přijít na mezinárodní turnaje s novými hokejisty, s novou generací, která byla vychována nebo vychovávána již po roce 89. Ten výkonnostní propad vidíme dodnes. Problém je v tom, že celý tenhle ten hokejový étos je nastavený tak, že v dnešní době soukromé hokejové kluby nebo z nich vychází hokejisté, kteří nejsou ti, kteří jsou nejlepší. Bude to znít strašně. Je to veřejné tajemství českého hokeje, o kterém se nesmí mluvit. Ale měli bychom o tom mluvit. Vycházejí hokejisté, jejichž rodiče si můžou dovolit jako děti dotovat a sponzorovat a dávat velké sponzorské dary hokejovým klubům, kteří za to budou stavět jejich děti na soupisky. Děti, které jsou skutečně talentované, v České republice končí s hokejem zhruba ve 13-14 letech. A končí. Už nikdy nevyroste žádný další Jágr, žádný Reichl. Protože systém českého hokeje je vedený stejně jako v dnešní době SPD. Tím se dostáváme k tomu nejhoršímu brutálnímu zjištění, jak funguje mocenský tenzor. SPD měla myšlenku nebýt zadlužená, nepůjčovat si u bank. To znamená nebýt ovladatelná. A ten recept byl jednoduchý. Uděláme kandidátku, uděláme SPD, všichni, kdo bude chtít, nebo ti, kdo budou chtít jít na kandidátky, tak musí přispět SPD nějakou částkou, abychom kampaň uradili, abychom ji poplatili a nemuseli se zadlužovat. Takže se to dělá tak, že lidé vezmou své úspory a přispějou částkou, která je kulatá, různě 100 a podobně. A tuto částku dají na kampaň. Díky tomu SPD se nemusí zadlužovat u takzvaných sionistických bank. Problém je v tom,
že z dlouhodobého hlediska tohle to není udržitelné. Protože volby jsou každou chvíli. Vezměte si volby do parlamentu, volby do komunálu, příští rok jsou volby do Evropské unie, jsou volby do Senátu každé dva roky. Tohle to všechno zkrátka bude vyžadovat neustále další a další a další a další peníze, které nebude možné sanovat ze soukromých kapes ani z půjček, které si někteří méně majetní v SPD berou, aby mohli ten příspěvek na provoz SPD dát. To je velké obětování, nebo sebeobětování, já bych to řekl. To je velmi sympatické, to opravdu to je něco neuvěřitelného. Nicméně, s tímhletím se potom pojí ta důležitá věc, kdy to nestačí a je třeba získat do strany peníze z externích zdrojů. Od různých bohatých lidí, kteří jsou opravdu hodně bohatí a oni zasponzorují mnohem většími částkami. Jenže ono to není zadarmo, takže ty lidi je třeba dát na čelní místa kandidátek. Když ne na první místo, třeba na druhé, na třetí, ale ne na horší. Na horší rozhodně ne. A teď je otázka. Je to spravedlivé vůči lidem, kteří v SPD stranu rozjížděli, dělali, pracovali ze dne na den, dělali marketing, dělali propagaci, roznášeli letáky, pracovali od nevidím do nevidím ve volném čase a tak dále a tak dále. Je to spravedlivé dát je na čtvrté, páté, sedmé nevolitelná místa a kvůli tomu, aby mohl být třeba na prvním místě někdo, kdo do té strany nalije určitou šestimístnou, sedmimístnou částku? No, to je dilema. Protože když to neudělá, tak ta strana nebude mít peníze na financování. Jenže když odstaví tyto lidi, kteří na to nemají a pracují pro stranu, tak ti lidé se naštvou a tu stranu rozbijou zevnitř. Protože začnou křičet, že to je nespravedlivé. A je to nespravedlivé. Samozřejmě, když pracujete politicky a najednou vás odstraní kvůli tomu, že strana potřebuje peníze a vy jste pracovali, no ale tak jako máte smůlu. Takže tohleto je nejlepší typický příklad takzvaného mocenského tenzoru. To znamená, nemůžete říct, co je černé, jestli se zadlužovat u bank a přijímat peníze od zahraničních fondů a být skorumpovaní a ovladatelní z cizích zdrojů, anebo si to platit z vlastních zdrojů, ale tím odsunovat z té lavičky nejenom hokejové, ale i politické ty méně movité, i když třeba schopnější politiky. Co je z toho lepší a co je z toho horší? Není černá, není bílá, jenom tisíce odstínů šedi. To je ta tragédie. No a důsledkem je pouze jenom to, že to, co provádí SPD, politiku, kterou provádí, tak je to strana, která je určená k likvidaci. Globalisté ji budou chtít zlikvidovat, i američtí neokoní budou chtít zlikvidovat. Každá z jiných důvodů. Globalisté z důvodu, že SPD chce vystupovat z EU, což je globalistický projekt. No a neokoní kvůli tomu, že jsou tam i lidé, kteří chtějí vystupovat z NATO. No a o čem my mluvíme celou dobu, že strana, jakákoliv strana, musí mít svoje zázemí nastavené tak, aby byla neprůstřelná. Aby neprobíhaly procesy, které můžou být v budoucnu použity proti ní. Proto já se obávám, že domáhání se práv na pozici na kandidátce, to, co probíhá, to všechno bude využito v následujících týdnech na tlak proti SPD. A budou využity všechny manévry, budou využity všechny způsoby na to, aby SPD byla buď odstavená, anebo aby jí byl vyslán signál, že se má zařadit do mainstreamového proudu, jinak příště už to skončí definitivou, podobně jako dělnická strana. To znamená, může jít pouze o vyslání prvního symbolu.
A co oni teď plánují s SPD, to je otázka, to si musíme počkat na některé další signály, které ještě přijdou. Ale já bych si tipoval, že oni teď ještě, teď v téhle chvíli SPD nerozpustí, protože oni ještě ji budou potřebovat, oni si myslí, že ještě využijou určité, řekněme, manévrovací pozice, které budou třeba potřebovat k tomu, až přijdou první problémy mezi Andrejem Babišem a ČSSD. To znamená, je to můj tip, soukromý tip, můžu se mýlit samozřejmě, ale měla by to SPD teď ještě ustát. Ale pokud honem rychle nezmění některé své procesy vevnitř, které probíhají na úrovni jednotlivých místních organizací, nedojde tam k pročištění určitých systémů, především jako je nastavování kandidátek a nevyřeší způsob financování strany, aby bylo skutečně trošku jiné, aby nepoškozovalo místní méně majetné, ale schopné politiky, kteří na té komunální úrovni pracují, tak pokud nedojde k těmto změnám, tak druhý pokus o ukončení fungování SPD, o rozpuštění, může přijít do 2 let nejpozději. Oni použijí jakýkoliv mechanismus na to, aby SPD buď dostali do onoho mainstreamového proudu. To je něco, co teď probíhá zrovna teď tady v Německu s AfD, zatím je to tak půl na půl, část AfD se začíná chovat velice podivně, bych to nazval, jako že chtějí jít více do mainstreamu, no a část to odmítá. Teď, zrovna teď, v této chvíli, co já sleduju AfD, co se děje tam uvnitř, nasunování lidí ze zednářské lože tady z Frankfurtu, to je něco neuvěřitelného. To samé, co proběhlo v Praze s panem Beranem. To je neuvěřitelné, protože tady vlastně dva přešli vlastně do vedení nebo do předsednictva AfD členové frankfurtské lože tady odtud. No, Ordo Germanica. A teď najednou vidíme pana Berana z Ordo Bragenzis v čele pražské kandidátky. No ale tohle to jsou všechno procesy, které jsou napojené na Dům Rothschild. A proto já znovu upozorňuji, že vy tím třeba vyšlete signál, že se chcete mainstreamovat. To znamená, vydáte, nabídnete ruku Rothschildovi a řeknete mu, my vám dáme pozici na naší kandidáce vašeho člověka v Praze a vy nám zajistíte záda. Vy nás nenecháte padnout. Vy na nás nebudete útočit na úrovni systémových prostředků státu. To jsou symboly. Já si myslím, že AfD teď použila i tady ten symbol. To znamená, oni obchodují s Rothschildem. Není to kamarádství, je to vyjednávání. Ale zdá se, že to asi nepomohlo. Že je to málo. A Dům Rothschild teď útočí přes nejvyšší soud dále na SPD. To znamená, nepomohlo to. Tohleto s tím se musí počítat, protože pokud začnete hrát s ďáblem hru, tak musíte počítat s tím, že on neakceptuje vaše bojové podmínky. On proti vám půjde dál, i když mu nabídnete status neútočení. Nabídnete mu něco. Něco mu dáte. A s tímhle tím já proto nesouhlasím. Protože vy nemůžete se zlem vyjednávat, vy nemůžete se s ním zgleichšaltovat, protože tím začnete být korumpováni jeho syndromem. Proto já jsem zděšen z toho, že se dostal židozednář na čelo pražské kandidátky SPD. To se nikdy nemělo stát. To je tak obrovská chyba, takový amatérismus. Víte, vy podáte ruku a oni vás bodnou do srdce a ještě dozad. Oba dva s těmi nosy vás bodnou z obou stran. Abyste si zapamatovali, že s nimi nemůžete vyjednávat, protože oni jsou ti, kteří disponují veškerou mocí. Vy nemůžete s ďáblem vyjednávat pro Boha. Nikdy. Protože on není, vy nejste pro něho partnerem. Nikdy nebudete. Dům Rothschild je součástí vyšších procesů řízení. Oni jsou součástí Progos systému, oni jsou součástí syndikátu.
Oni se nedívají na politiky, na národní politiky, na jednotlivé kmenové ukotvení nebo kmenová ukotvení jednotlivých národů jako na sobě rovné partnery. Pro ně jsou pouze nástroji. Proto, abych to ukončil, musíme vyvinout veškerou snahu a veškeré úsilí o to, aby lidé, kteří mají otevřenou mysl a jsou v SPD, aby konečně se probrali a uvědomili si, že musí se opírat o důvěru lidu, musí se opírat o důvěru své členské základny, nikoliv o nadité peněženky lídrů kandidátek. A přinese to sebou finanční problémy, samozřejmě. Přinese. Ale pokud toto nebude řešeno velmi rychle, obávám se, že do 2 let, do příštích parlamentních voleb, už ani nemusíme vidět na seznamu účastníků voleb SPD. Ta strana může být úplně rozpadnutá. Nemusí být ani rozpuštěná, ale rozpadne se. Protože její procesy zevnitř budou stejným způsobem rozebrány, jako byly rozebrány procesy v předchozím politickém projektu pana Okamury v hnutí Úsvit. Toto bude pouze zopakováno. Takže já proto znovu jako vyzývám všechny lidi, kteří jsou na straně SPD a chtějí ještě něco zachránit, tak aby se z vlastního rozhodnutí postavili na stranu světla. Když to bude znít zvláštně, ale je třeba, aby SPD se vrátila ke svému pronárodnímu ukotvení, ke statusu lidu, a aby opustila model, který je více přibližuje k takzvaným globalistickým procesům řízení. To znamená k systému neoliberálního kapitalismu. Dosazování lidí podle peněžních kont, dosazování lidí podle různých instrukcí a zapomínání na ty lidi, kteří tu stranu rozbíhali, kteří tu stranu pomáhali zakládat, kteří schánili voliče, kteří roznášeli volební letáky, kteří dýchali a žili pro tu stranu. A dnes jsou odsouváni na nevolitelná místa kandidátek. Takže tohleto je pro mě jenom zděšením, jenom zase dalším procesem, který mi potvrzuje, že není černá, není bílá, jsou jenom miliony, miliony odstínů šedi v rámci mocenského tenzoru a vymyšlení takového financování, které zajistí samofinancovatelnost jakéhokoliv politického subjektu, ale zároveň i spravedlivé dosazování na volební soupisky, bude velkým a snad největším úkolem pro každou národoveckou nebo pronárodně nebo vlastenecky nastavenou stranu. Protože já sám proto nemám recept. Já nevím, jak by se to dalo jinak udělat. Možná nějakým crowdfundingem, jako se financují na internetu některé internetové nebo softwarové projekty. Možná. To znamená, crowdfunding je systém, který patří do takzvané digitální ekonomiky 4. průmyslové revoluce. To znamená, vy si založíte politický subjekt a uděláte crowdfunding. Vyberete třeba 100 milionů korun, 200 milionů korun a z toho potom financujete po dobu 4 let celou politickou stranu. Takové řešení by bylo průhledné, bylo by transparentní a bylo by hlavně odproštěno nejenom od bank, ale bylo by odproštěno i od různých sponzorů, kteří vnáší do české politiky onen český hokejově mládežnický syndrom, který je vlastně důsledkem toho, co se teď děje v některých místních organizacích SPD. Bylo by to na dlouhou debatu, na dlouhou diskuzi. My si musíme především počkat, jak rozhodne nejvyšší správní soud. Není to dobrá věc, není to dobrý titul. My musíme hlavně sledovat neustále SPD, protože to je strana, která disponuje hlasy celé alternativy. Proto my musíme kontrolovat
SPD od zhora dolů, zleva doprava, dovnitř ven, pořád, neustále. My se ani nesmíme zabývat, nebo neměli bychom se zabývat tím, jak to zrovna funguje třeba v hnutí ANO, nebo jak to funguje v TOP 09. Ano, můžeme třeba někde sledovat, někde nějaký článek, že třeba pan Kalousek se zase opil úplně pod obraz boží, ale to nemá žádný význam, protože pro Alternativu je třeba sledovat procesy, které probíhají v jediné straně, alternativní straně, která se dostala díky důvěře alternativní veřejnosti do parlamentu. To znamená, je třeba sledovat, jaké procesy, které jsou dobré, ale i ty, které jsou chorobné, které probíhají uvnitř SPD. A právě Alternativa musí být tím, kdo se pokusí toto nějakým způsobem adresovat a pojmenovat. Protože pokud to neuděláme my, neudělá to nikdo a výsledkem a rezultátem bude pouze nějaké rozhodnutí nejvyššího správního soudu. A tam bude konečná. Tam bude stopka. Buď teď, anebo třeba za 2 roky. To je jedno. Takže já doufám, že mnoho lidí si uvědomuje, o co se tady hraje, že tady se nehraje jenom o to, jestli někde někdo se dostal někde v Brně na kandidátku nebo nedostal. Tady jde o celou budoucnost alternativy, politické alternativy v České republice. Doufám, že všem je jasné, o co se hraje. Takže já bych to tímto ukončil, Vítku, předal bych ti slovo, ty k tomu řekneš určitě také své postřehy a pustili bychom se snad, možná ještě stihneme do dalšího tématu. No, VK, já bych možná ještě navázal tím, že v podstatě ten nejvyšší správní soud je ten soud, který přijal návrh na rozpuštění SPD. A já bych si tady dovolil přednést takovou malou mikroanalýzu ohledně napojení nejvyššího správního soudu právě na americkou ambasádu v Praze, což nám možná dává nahlédnout určitým světlem a úhlem pohledu, když si nasvítíme tyto úhle takovým způsobem, jak v podstatě je tento proces prováděn na dalších úrovních a kdy v podstatě nejvyšší správní soud je tím soudem, který přijal tento návrh na rozpuštění SPD. Protože já bych začal pro Bono Aliance. Pro Bono Aliance za Pořížskou bránou 365-21 Karlín Praha 8. Ředitelkou této pro Bono Aliance je Veronika Ješková. Balbínova ulice, Vinohrady, Praha 2. Předsedou správní rady pro Bono Aliance je Vítězslav Dohnal, Klokocká ulice, Tábor. Mimochodem, Vítězslav Dohnal je bývalým manželem Radky Korbelové Dohnálové, advokátky, která zastupuje Somálku Ayan Jamal Ahmed Moore v té známé šátkové kauze proti ředitelce střední zdravotnické školy v pražských Vršovicích, doktorce Ivance Kohutové. To jenom tak na okraj. Ale abychom si utvořili obrázek, co je pro Bono Aliance zač. Mezi partnery pro Bono Aliance je kancelář veřejného ochránce práv, tedy Anna Šabatová, právnická profesní komora a organizace právnické fakulty, nevládní organizace nebo právní nakladatelství. Pro Bono Aliance spolupracuje s americkou ambasádou v Praze, rovněž, která finančně podporuje řadu seminářů pořádaných právě pro Bono Aliancí, například vzdělávací seminář pro advokáty i pracovníky neziskových organizací pořádaných 5. února 2014 v sídle magistrátu města Ústí nad Labem, dále seminář s názvem Lawyer Ethics in Practice, právnická etika v praxi, pořádané 3. listopadu 2015 na Příkopě 19 Praha 1 v prostorách advokátní kanceláře Kinstelar, nebo přednáška Konflikt zájmů legální teorie podle interaktivních metod, která proběhla ve středu 4. listopadu 2015 v místnosti číslo 136 Právnické fakulty Masarykovy univerzity v Brně. A rovněž všechno za podpory americké ambasády v Praze, která tyto semináře financovala. V roce 2014 pro Bono Aliance obdržela od americké ambasády v Praze mimochodem 225 863 korun, nebo od CE Trust 231 786 korun. The Center, the CE Trust je vlastně the Trust for Civil Society for Central and Eastern Europe. V podstatě založili ho Rockefeller Brothers Fund, Rockefellerové fondy a opět Serešova Open Society Foundation spolu s German Marshall Fund of the United States, Marshallovy fondy a tak dále. No. A teď se už dostáváme k tomu důležitému. Návrh na rozpuštění SPD přijal nejvyšší správní soud. Předsedou nejvyššího správního soudu je Josef Baxa. Od srpna 2016 do června 2017 byla ředitelkou pro Bono Aliance a je i nyní vlastně.
právě Veronika Ješková, kterou jsem zmínil. Ano. A v listopadu 2016 převzala ocenění jako ředitelka pro bono Aliance právě od předsedy Nejvyššího správního soudu Josefa Baxy. To za prvé. A dále Daniela Zemanová, magistra Daniela Zemanová, je první viceprezidentkou Soudcovské unie České republiky a také soudkyní Nejvyššího správního soudu z Brna. A právě Daniela Zemanová absolvovala americký vládní program International Visitors Leadership. To jsme tady také rozebírali a zároveň spolupracuje i s Pro Bono Aliance, která je úzce napojená na americkou ambasádu v Praze. To znamená, už máme v podstatě náhled do těchto procesů, odkud asi vítr fouká a odkud tyto procesy běží, protože Nejvyšší správní soud si samozřejmě nenechá ujít jakoukoliv příležitost, aby mohl pomoci s tímto návrhem na rozpuštění SPD, protože jde přímo ruku v ruce s tím, s jeho agendou, s kým vlastně on spolupracuje a na čí pokyny on vykonává tuto jeho vlastní agendu. VK, máš k tomu ještě něco? Já bych k tomu měl jenom takovou glosu, že největším nepřítelem nebo největší zlo, které existuje na planetě Zemi, je zhrzená milenka. To možná znají mnozí muži. Jenže ještě je něco horšího. Je zhrzený podporovatel politické strany. Takový člověk se stane největším nepřítelem, který dokáže stranu úplně zlikvidovat a zničit. Protože pokud někdo věří politické straně, tak začne s tou stranou dýchat. Úplně dýchat. To znamená, žije, mluví doma s manželkou, celou rodinu zatáhne do politického procesu pro danou stranu. Žije úplně pro tu stranu. A je to největším asetem takový člověk pro danou stranu, jenom do chvíle, než ta strana se rozhodne ho zbavit. A to je úplně jedno z jakýchkoliv důvodů. Jestli k tomu má právo ta strana nebo nemá. To je jedno. Tak vznikne obrovské zhrzení u toho člověka a ta láska se promění v naprosto skapalněnou, hmatatelnou, pravou, altruistickou nenávist, jakou si ani nedovedete představit. A znovu opakuji, že všechno to, co probíhá v každé jakékoliv politické straně, tak musí být děláno s politickou precizností a musíte vědět, že politika je nakonec, když dojde na lámání chleba, ta politika je zase jenom o těch lidech, kteří tu politiku dělají. Pokud si znepřátelíte lidi, kteří dělají vaši politiku, tak posíláte svůj vlastní politický projekt do hrobu. Protože neexistuje větší hrozba, než je člověk, který pro vás dýchal a žil a najednou vás nenávidí a začíná podnikat kroky proti vám, proti vašemu politickému projektu. Pro takové případy a příklady bychom nemuseli chodit ani nikam daleko v minulosti, na to teď není čas, ale celé to je jenom ukázka toho, nebo příklad toho, jak problematické je samofinancování politických stran způsobem, jaký zvolila třeba SPD. To znamená, myšlenka dobrá, ale provedení katastrofální. To je to hlavní. A najít z toho cestu bude opravdu snad kromě toho příkladu, který jsem dal, to znamená příklad s crowdfundingem na internetu, tak jiné řešení asi financování politických stran nejenom pro SPD, ale i pro ostatní subjekty, které budou chtít být v budoucnu třeba nezávislé, tak jiné řešení ani nebude v dohlednu. Já bych třeba dal příklad jedné politické strany, nebo je to model, který je ze Spojených států, tam je to trošku jako omezené na úrovni voleb do federálu, do federálních voleb, do kongresu. Ale na místní úrovni, na komunálu, funguje velmi zajímavé financování místních, když je třeba do zastupitelstva v amerických městech, starostové, když se volí.
tak oni mají, a to je zvláštní, oni mají vlastně financování toho crowdfundingu zavedený už dneska. To znamená, oni si otevřou webovou stránku, kde prodávají různé zboží, různé věci, a je to formou crowdfundingového systému. To znamená, vy za věnovaných $10 dostanete hrneček. Když věnujete $100, tak dostanete, já nevím, nějaký tričko, nějaký klobouk k tomu. Když dáte $1000, tak k tomu dostanete plus tohleto ještě k tomu večeři a přímo setkání s kongresmenem a selfiečko s kongresmenem. To znamená, takhle oni to mají vymyšlené, to samofinancování. Tohleto já jsem vůbec ještě nikde v České republice neviděl. Že by takhle někdo v rámci digitální ekonomiky začal dělat politiku. To je jenom tak třeba návrh pro některou politickou stranu, aby si vzala příklad, jak vyřešit financování stran. Ale je opravdu tragické a úděsné, když děláte politiku, pracujete pro stranu a přijde čas sestavování kandidátek a potom přijde ze zhora z vedení strany příkaz a řekne, který řekne, na volební kampaň potřebujeme 48 milionů, nebo 52 milionů, nebo 60 milionů korun. A v naší pokladně tyhle peníze nejsou. A musíme je vyzbírat mezi našimi členy. Každý, kdo chce být na kandidátce, tak musí zaplatit tolik a tolik a tolik a tolik, abychom tu sumu dali dohromady. A jak to udělat demokraticky? No, tak kdo chce být na prvním místě kandidátky, tak zaplatí tuhle částku. Kdo má méně, dostane se na druhé místo kandidátky. Kdo má ještě méně, dostane se na třetí. Tak dále. Jenže tohleto můžete udělat jednou. Ti lidé to udělají, vezmou své úspory nebo si půjčí, ale po druhé, po třetí už to nezvládnou. A protože je voleb bude pořád víc a víc a budou se pořád opakovat v nějaké chvíli, tenhle ten systém samofinancování v SPD se zhroutí. A já mám obrovské obavy, aby se spolu s tím nezhroutila SPD. Proto zavčas, dokud je ještě čas, tak vyzývám, doufám, že to není do prázdna, že bych mluvil do zdi, ale aby někdo konečně v SPD si uvědomil, jakou hrozbu do budoucna tento systém financování přináší. Nelze se na něj spoléhat, protože je pouze krátkodobý. Je třeba provést jiný systém, který nebude takto závislý na jednotlivých, řekněme, finančních závazcích jednotlivých kandidátů, ale hlavně nebude vytvářet z některých lidí uvnitř politické strany zhrzené milenky, respektive zhrzené bývalé kandidáty nebo rádoby kandidáty, kteří očekávali, že za svoji práci dostanou první, druhé nebo třetí místo na kandidátce, které si jistě zaslouží, pokud dělali všechnu práci a pokud vedli oblastní buňku a pokud odvedli spoustu práce, mají nárok a právo v každé demokratické straně být na čele jako lídr kandidátky. A je tragédie, když tam potom přijde člověk, který je úplně cizí, jenom kvůli tomu, že přinesl peníze a je třeba člověkem, který je od někud z nějaké lóže nebo skupiny bankovní nebo finanční, to je úplně jedno. Zkrátka lidé toto nebudou akceptovat a půjdou proti vám, proti straně, pro kterou dýchali, pro kterou žili. To je to největší nebezpečí pro SPD, je to nebezpečí, o kterém se nemluvilo, o kterém jsme mohli pouze mluvit a varovat před tím, ale protože SPD je protisystémová strana, antisystémová, půjdou proti ní a budou používat všechny prostředky a zejména ty prostředky, které vycházejí zevnitř SPD. To znamená, každý zhrzený bývalý ex-člen SPD bude vítaným potenciálem, bude vítanou municí pro všechny ty lidi napojené na americkou ambasádu, to znamená americkou státní moc, skrze nejvyšší správní soud a tak dále a tak dále. Mohli bychom tady jmenovat ta jména a oni velmi rádi všechny tyto lidi využijou. Problémem je v tom,
nebo problém je v tom, že lidé se někdy chovají jako améby na binární úrovni, vypnuto, zapnuto, špatný, dobrý, špatný, dobrý. To znamená, začnou najednou na někoho útočit a říct, a ty jsi podal žalobu, ty jsi taková bestie proti SPD a tak dále. A ten druhý řekne, já se pouze domáhám svých práv, protože oni mě odstavili z kandidátky a já tady všechno odmakal. A taky má pravdu. Taky je v právu. Taky se domáhá práva. Takže chápete? Lidé, kteří by měli spolu spolupracovat pod hlavičkou nějaké strany, to znamená vedení místní organizace, všichni by měli táhnout za jeden pro vás, tak najednou jdou proti sobě a sami sebe jeden druhého posílají a ženou k soudu. No ale kdo to způsobil? Americké elity? Nebo nejvyšší soud? Ne. Způsobil to způsob financování v SPD, před kterým jsem já varoval už v loni v říjnu. A je vymalováno. Takže znovu opakuji, a musím to zdůraznit, a máme už po 8. hodině, dáme si hned za chvilku přestávku, Vítku, jenom to dokončím, že tady se nehraje o to, jestli někdo se dostal někam na kandidátku, je druhý, třetí, teď v této chvíli už ne. V téhle chvíli se hraje o alternativu a alternativní teze v politice, v parlamentu České republiky. Jestli tam bude SPD po příštích volbách, nebo za rok, nebo za rok a půl, a nebo tam vůbec nebude. Nebo tam zůstanou jenom zase ty zglajšaltované pro systémové, pro bruselské a pro severoatlantické strany. A na koho potom budou nadávat všichni ti zastánci alternativy? Že kdo za to může, že ta strana je takhle na tom a že na ní našli špínu a tohleto? No a budou se zase hledat viníci. Že kdo za to může? Jenže to už bude pozdě. Už bude pozdě plakat nad rozlitým mlíkem. Takže zachraňme ještě to, co se dá zachránit. A já doufám, že SPD si uvědomí, že to, o čem je politika, je o lidech. A nesmí si nikdy znepřátelovat a znepřátelit lidi, kteří jsou vevnitř. Lidi, kteří pracují pro stranu tělem i duši, ti lidé musí po zásluze být nominováni a umístěni na kandidátky tam, kam si zasluhují. Nikoliv podle toho, jaký mají zůstatek na svém bankovním účtu a kolik peněz můžou dát straně na ty, které konkrétní volby, které zrovna se blíží. Takže já bych to tímto ukončil, Vítku, dám ti ještě slovo, ty k tomu možná ještě něco řekneš a hned potom bychom si dali jednu písničku přestávku. Co říkáš? Určitě dáme si VK jednu písničku a jenom doplním skutečnost, že toto je jedno z nejhorších řešení, kterým je možné to řešit, je možné o tom mluvit, vyvolávat společenské debaty, nějakým způsobem o tom psát, mluvit a tak podobně, ale jakmile se začne toho tát soud, tak to je právě nakročeno k tomu nejhoršímu způsobu, jakým způsobem je možné řešit konflikty. A v podstatě je předem jasné, že soudy pro systémové soudy, pro režimní soudy si najdou jakoukoliv záminku, jakým způsobem se pustit právě do antisystémové strany a můžeme skutečně poděkovat nejmenovanému jedinci, že spustil tuto mašinérii, protože to je opravdu něco neuvěřitelného, jakým způsobem tohle řešit. Nejsou to zase žádné, abychom z nich nedělali, že dýchali pro stranu a tak dál, že to jsou nějaký spasitelé ze svatozáří nad hlavou. Je tam spousta lidí, kteří v podstatě tím, jakým způsobem stoupali v určité stranické hierarchii nebo hierarchii hnutí v rámci vlivu, tak jim to začínalo předůstat přes hlavu a začínali, jak bych to diplomaticky kulantně řekl, začínalo jim to předůstat přes hlavu a začínali uplatňovat svou moc určitým nezdravým způsobem, takže to opravdu nebylo dobré.
Ano, to znamená, že není zase dobré postavit tak VK do té míry, že prostě oni pro tu stranu dýchali a teď je strana se jich zbavila, oni se jim mstí. Jo, ano, v určitém procentu je to tak, ale v určitém procentu byli lidé, kteří začali nezdravě působit v té straně a vyvíjet prostě určité aktivity, které se neslučovaly s nějakými opravdu principy dobrého jména, hnutí a tak podobně, co teda znám několik případů. Jo, takže jenom abychom jasně, to jasně. Přesněli. Já vím přesně, kam míří, že jenom chci říct, že rozbroje a rozpory, i ta zhrzená milenka nepoužívá objektivní příčiny, ale vždycky jenom subjektivní, to znamená, ona je zhrzená kvůli tomu, že ze subjektivních pocitů vidí, že došla újmě, že jí někdo nebo partner jí, já nevím, nějak poškodil, nebo jí podvedl, nebo jí něco slíbil, nebo ona si myslela, že něco bylo slíbeno, nebylo splněno a tak dále. Právě proto politika je hlavně postavená na slibech, mimochodem. To doufám každému jasné, že politika je o slibech, o slibování voličům, ale pozor, není to jenom o slibování straně voličům voleb. Je to i o slibování míst na kandidátkách. Uvnitř strany. O dalších slibech. O politickém růstu. To je všechno nastavené na slibech. Ty seženeš tady do voleb dalších 100 lidí, kteří nám vstoupí do strany a dostaneš místo na kandidátce. To také probíhá. Takže všechno je na slibech postavené. A ti lidé očekávají platbu. Ne za peníze, ale řekněme platbu v podobě získání nějakého vlivu v té straně. Nějaké pozice. Tak je to v každé straně. Lidé, kteří nechtějí získat vliv, tak nejdou do politiky, tak dělají třeba v řeznictví nebo si otevřou hospodu. Ale kdo jde do politiky, tak chce mít kariérní růst, politický kariérní růst a bude spekulovat a bude hledat cesty, jak posílit svůj vliv a tak dále a tak dále. Já jenom si říct, že každá politická strana je nastavená na mnoha lidech, kteří nemají úplně identické postoje třeba s vedením strany, ale podporuji tu stranu kvůli tomu, protože představuje asi to nejlepší možné řešení, kde se oni můžou takzvaně politicky realizovat. A dokud ta strana jim to umožňuje, tak pro tu stranu obrazně řečeno dýchají a žijou. Ve chvíli, kdy ta strana je odstaví z jakéhokoliv důvodu, ať už je objektivní nebo subjektivní, tak ti lidé se začnou mstít. V té chvíli. A já nevím, jestli tohleto je způsobené třeba politickou neskušeností Tomia Okamury, kterému se zhroutila už jedna politická strana. Teď se mu hroutí, nebo pomalu to vypadá, že se mu hroutí druhá. Ale problém je v tom, že lidi si nevybíráte, ale nějaké lidi potřebujete, abyste mohli mít politickou stranu. A s těmi lidmi musíte začít pracovat a musíte s nimi umět pracovat. Tyhle ty problémy řeší každá politická strana, daleko větší politické strany. Toto řeší každou chvíli, ale vždycky tam musí být to nějaké to uchopení a musíte mít krytá záda, že nikdo vás nemůže napadnout ze zadu. To znamená, že by vás pohnal k soudu a že by řekl, že zavádíte nebo že jste se pokusili nebo provádíte nějaké protiústavní, protidemokratické anebo takové kroky, které jsou v rozporu se stanovami dané strany nebo daného hnutí. Protože takový člověk tyto kroky, pokud vzniknou a pokud jsou skutečně proti nějaké smlouvě, tak jsou okamžitě využity jako munice u soudu, u různých žalob a tak dále a tak dále. Takže já bych to tímto jenom ukončil, uzavřel, dal by ti slovo, Vítku, dali bychom si jednu písničku, jednu přestávku a pustíme se potom do dalšího tématu. Určitě, já jenom doplním, že je důležité neupřednostnit své ego před zájmy, vyššími cíly celého národa a opravdu si uvědomit, co je v zájmu všech a co je v zájmu pouze pár jednotlivců. Posloucháte Svobodný vysílač? Hovory s šéfredaktorem alternativního zpravodajského portálu Aeronet.cz panem PK. My si dáme jednu písničku a potom budeme ukračovat dalším tématu, Petře. Ano, Vítku, jsme komplet? Jasně, jsme tady, PK. Výborně. Ano, jsme tady. Tak je to vaše, chlapi. Super, tak je fajn. Tak od SPD se přesuňme také na téma, které se samozřejmě bude týkat i České republiky. Parlament České republiky nám začíná vyvolávat paniku a strašit lidi.
Bezpečnostní výbor se začal zabývat vytvořením tzv. Chráněné zóny kolem budovy parlamentu ve sněmovní ulici na Malé Straně. V ulicích kolem parlamentu může vzniknout tzv. Chráněná zóna, ve které úřady omezí parkování a parlamentní stráž v ní bude kontrolovat pohyb vozidel i lidí. Ochranná zóna by zahrnovala Sněmovní, Tomášskou, Tunovskou a Zámeckou ulici, část Letenské ulice mezi Malostranským náměstím a Josefskou ulicí u Zlaté studně a Malostranské a Valeštěnské náměstí. Snad politici dovolí projíždět i tramvajím a nebudou muset být kontrolováni všichni pasažéři v tramvajích, jestli nejsou náhodou teroristé. Parkování v této ochranné zóně by bylo možné se souhlasem sněmovního kancléře. Logicky by tak na souhlas s parkováním dosáhli nejsnáze právě poslanci. Teď to budou posuzovat jednotlivé poslanecké kluby. Jak si to vysvětluješ, VK? Vždyť my jsme přece ti, nebo my máme být ti, kteří vyvoláváme paniku, kteří strašíme lidi muslimskými teroristy. Žádní to přece nejsou, je tady naprosto bezpečno, nic se nemůže stát. Tak proč najednou ta panika, že mají okna do ulice, prý oni si stěžují, že mají okna do ulice a prý stačí jedna dodávka s trhavinou. Jsou snad v parlamentu samý rasisté, xenofobové? No, tohle to jsou pouze přípravy na některé takové ty procesy, které třeba vidíme teď ve Spojených státech, protože dneska se k tomu ještě asi dostaneme. Očekává se v podstatě polarizace společnosti. I v České republice, i tady v Německu je vidět, že dochází k polarizaci, znamená k vytváření dvou skupin obyvatelstva, které víceméně vytvářejí nějaký poměr jedna ku jedný, zhruba plus minus nahoru dolů. To, když se říká třeba na mainstreamu, že alternativu podporuje 30%, no tak ano, to se týká třeba některých věcí, které se týkají třeba vystupování z NATO nebo vystupování z EU a podobně. Ale pokud se zeptáte na migraci, tak ten poměr je někdy až 60% proti migraci a tak jakože napůl je někde ten zbytek a mezi nima jsou ti, kteří migraci podporují. To znamená, že je většina lidí těch, kteří migraci nechtějí. Takže polarizace společnosti a víte, a kdo tyto procesy garantuje? No garantuje je hlavní ústavodárné těleso, Poslanecká sněmovna. A hlavní tyhle ty řídící instituce v každé zemi. No a všechny jsou ohroženy. Ale nejsou ohroženy nějakými Araby nebo islamisty, ale to je strach, že by mohlo dojít třeba k takovým útokům, jako dochází třeba právě ve Spojených státech proti kancelářím republikánské strany, které jsou pod pravidelnými útoky americké Antify, feministickými organizacemi, organizacemi, které jako někde přijdou, jsou normálně v oblečení jako v vojenských uniformách, ale nemají žádné nárameníky, nemají označení. Jsou to zelení mužičci, respektive khaki, nebo oni mají takový ten, oni tomu říkají ten digital camel, takový ten ty mundury, jaký mají a mají je do pouště, tak oni se vždycky objeví a oni třeba vymlátí do kanceláře republikánské strany. Mluvil o tom teď nedávno zrovna Alex Jones na Infowars, jak se koordinují útoky proti republikánům a proti lidem, kteří podporují Trumpa. To znamená občanská válka. No a když se podíváte, jaké je nastavení třeba v Evropě, politické, na jedné straně je určitý chomout lidí, kteří jsou ostře proti někomu a druhý chomout lidí, kteří jsou ostře proti ním. No a vidíme to i v České republice. Vidíme Babiše, skupina Babiš a všichni okolo Babiše a potom druhá skupina všichni proti Babišovi. Pokud jste viděli ten projev před budovou Českého rozhlasu k 21. srpnu, jak tam vypískali a jak zneuctili památku 17 zahynulých českých občanů, kteří zahynuli 21. srpna v té ulici před rozhlasem, protože tam explodoval ruský nákladák z municí a pozabíjel 17 lidí, kteří stáli okolo, tak oni ho tam vypískali, Babiše. A vypískali i Radka Vondráčka jako předsedu Poslanecké sněmovny. A Vondráček nikdy nebyl členem strany. On nebyl, takže na něho pískali, protože je členem hnutí ANO, ale zatleskali
bývalému normalizačnímu komunistovi, panu Štěchovi, Milan Štěch, předseda Senátu. Takže jemu zatleskali za to, že pochval Českou televizi a Český rozhlas, že prý dělají dobrou práci, protože v dnešní době je tolik informací, že lidé nevědí, která z nich je pravdivá. A díky České televizi, Českému rozhlasu to lidé vědí. Takže za to jim patří poděkování, řekl Milan Štěch. A co se stalo? No a samozřejmě, že zblbnutí členové TOP 09 a Havlisté mu zatleskali. Tlesk, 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 plác, plác, plác. No, a co to je? No to jsou stejné procesy jako ve Spojených státech, jako demonstrace proti Trumpovi. Úplně to samé. To znamená společnost, média, všichni nastavená proti Trumpovi. Útok, úder. Česká republika, všechna média, mainstreamová, zamířená, zacílená, proti Babišovi, útok, všichni. Takže jako na co se kdo ptá? Procesy, které probíhají ve Spojených státech, probíhají v České republice. A obráceně. To je úplně jako přes kopírák. Takže já se na tady to dívám jako na něco, co jsou pouze přípravy na nepokoje, na občanské určité projevy jakýchsi nálad, ale oni vždycky to mají tak, že oni se nebojí muslimů. Rozhodně ne. Oni se nebojí Romů, oni se nebojí Arabů. Oni se bojí obyčejných českých občanů. Protože všechny ty bezpečnostní složky, všichni ti těžkooděnci, ti všichni jsou vždycky těmi štíty, vždycky obráceni čelem k většinové české veřejnosti. A chrání a brání ty Araby, ty Romy, ty Asiaty, ty Afričany, ty jinověrce, jiná etnika, to znamená je, chrání a jsou obráceni proti vám, proti lidu. No každý to snad vidí. No a možná se k tomu dostaneme, události v Dubí, minulá sobota, napadení reportéra Víta Hasana, reportéra Parlamentního listu. Jak to tam bylo, máme dokonce na Aeronetu od toho video. No tam to krásně vidíte. Tam je skupina lidí, pak je to oddělené kordonem, oni je tam hlídají, aby nic, aby nikdo nic nemohl. No a potom je zbytek. To znamená, je to, oni je hlídají, aby náhodou se něco nestalo, že by čeští občané někam šli a že by někde třeba, nevím, něco vykřikovali. Ne, aby to bylo všechno pod kontrolou, aby to bylo takzvaně, aby to bylo obsažené, aby to bylo všechno ochráněné, v takzvaném containmentu, aby to bylo všechno uzavřené, nepropustně, neprodyšně. Stejně se jim to nepovedlo, protože dva nebo tři vlastně ti motorkáři se rozběhli za Vítem Hasanem a jeden z nich mu dal facku, nebo pěstí mu dal. A to je pouze jenom ukázka toho, že v národě, kterému je jedno, co probíhá na politické úrovni, kdo vyhrává volby, národu, kterému je jedno, že se v divadlech znásilňují Ježíšové různými, nebo Ježíšové znásilňují Arabku na divadelních prknech, nebo v zemi, kde skupina takzvaných umělců ukradne vlajku a zástavu prezidenta republiky a nahradí ji jakýmisi trenýrkami nebo čím, tak v takové zemi politici vědí, že jejich nepřítelem nejsou Arabové, ale obyčejní občané, kteří by jednou mohli přijít a mohli by někde něco začít házet do oken, anebo by mohli někam přijít a přijet s nějakým nákladňákem a něco někde udělat. Takže oni chtějí být bezpeční, oni chtějí mít zajištění a podle mýho názoru tohleto je pouze jakási příprava na určité procesy, které se chystají, které se připravují, i v souvislosti s tím, jak teď vláda rozhodla, že vládním nařízením aplikuje evropskou novelu
zákona o regulaci zbraní. To znamená, dokonce už ani historické zbraně nebudou moci být používány při historických scénkách. Jak jsou různé ty, možná si vzpomínáte, nebo na to někdy chodíte, jsou takové ty přehlídky bojových událostí, třeba z druhé světové války. No tak ty scénky, ty přehlídky na těch loukách, těch polích, tam se to předvádí, ty inscenace bojové, no tak probíhají s reálnými zbraněmi, které jsou třeba znefunkčněné nějakým způsobem. Ale teď už to nebude ani možné. Ani s těmi znefunkčněnými, protože Evropská unie má obavy, že ty znefunkčněné zbraně by nějaká schopná osoba mohla zfunkčnit. To znamená, když to má lafetu, když to má hlaveň, a ona ta hlaveň je zalitá, no takže někdo by ji mohl znovu odvrtat. To jsou ty nové odzbrojovací zákony, které prošly minulý rok v EU. A byla ještě snaha je nějak jako zrušit, zablokovat v České republice. Bývalý ministr vnitra Chovanec měl nějaký návrh na zablokování, ale ono to neprošlo a zřejmě to vypadá, že Češi budou úplně odzbrojeni. Kompletně. No a to jsou však, že už jako se nebude vůbec jako nic moc a jako tady to, že omezení prodeje i vzduchovek, protože vzduchovky lze převrtat na malorážky, tohleto jsem zrovna teď čet, že jak je to nebezpečný, takže ani tohleto. No ano, protože oni se bojí, že lidé by se mohli v nějaké chvíli začít odzbrojovat. A ten, kdo si udělá zbrojní průkaz, no, tak ten bude samozřejmě v databázi, bude v centrále a bude kontrolován, koho volí. A teď zrovna, že jako hodně lidí, kteří volí SPD, že mají zbrojní průkaz, teď jsem četl článek, že by se tím měla zabývat sněmovní bezpečnostní komise, jestli to nepředstavuje hrozbu. Chápete, kam to vede? K úplnému odzbrojení a onálepkování lidí, kteří představují bezpečnostní riziko. Vy si pořídíte zbroják a dostanete se na seznam. A oni si vás dají do databáze, jestli náhodou z vašeho bankovního účtu neodcházejí nějaké peníze, malé, drobné finanční dary nějakému politickému subjektu a zjistí, aha, tady člověk má zbrojní průkaz a on odeslal za poslední rok 4x500 korun SPD. A hned je na seznamu. Hned je na indexu. A hned se o něho zajímá tajná služba. Hned. V tom okamžiku. Takže jako o čem se tady potom bavíme? Lidé buď chtějí změnu a volí pro národní strany, které chtějí změnu. No a nebo volí takové strany, jako je Hnutí Ano, nebo volí Piráty, a nebo volí TOP 09, a nebo Hnutí Stan, nebo volí ODSku, nebo volí všechny nějaké jiné další strany. No a výsledek je ten, že lidé, když vlastně se jich zeptáte, co se myslí třeba o roku 68, tak od nich vlastně zjišťujete, že oni přebírají jenom informace, které slyší v televizi. Hlavně u těch mladších lidí. To znamená, co je v televizi, to je pravda. No a tím, jak utíká čas, tak těch lidí bude více a více. To znamená, budou přebírat informaci a budou ji považovat za pravdu jenom ta, která je v televizi. To je strašný. Proto znova, já se musím vrátit jenom velmi rychle k tomu, že pokud nezvládneme situaci s SPD, pokud SPD se zhroutí v obrovské mohutné implozi, splasknutí sama do sebe, kvůli vnitřním nějakým útokům, že jeden proti druhému, někde něco, že se to tahá k soudům, někde něco. A když se zjistí, že to je dokonce oprávněné, že někde něco se něčeho domáhá, tak přijdeme i o tu jednu stranu, přijdeme i o SPD a bude konec. Bude šluz. Ano, jsou potom další subjekty, jako je Národní demokracie, jsou potom subjekty, jako je Aliance národních sil, jsou potom další, ještě jako třeba Dělnická strana sociální spravedlnosti, pana Vandase, jejich víc a víc, já ty děje všechny ani nesleduju.
ale problém bude už někde jinde, že po druhé už alternativním subjektům nikdo věřit nebude. Oni řeknou, my jsme vložili všechno do SPD, my jsme jim vložili tu důvěru a oni takhle. A to je jedno, jak to dopadne. To je teď úplně jedno. Protože, já vám to řeknu, dokud bude na prvním místě kandidátky židozednář Rothschildovy lóže, tak já nemůžu dát svůj hlas SPD. To říkám naprosto otevřeně. Já nemám nic proti straně jako takové, ale to je princip, přes který nejede vlak. Neexistuje. Můžete se na to dívat, jak chcete, ale všechny signály, které jakákoliv strana vysílá, tak musí především brát ten ohled na ty lidi, kteří jsou tam dole, a vědět, že když udělá jakýkoliv přešlap, tak ti lidé jim to vrátí i s úrokama. Se vším. A čím vyšší postavení toho člověka v té straně bylo, jako třeba šéf buňky místní organizace na tak velkém městě, jako je Brno, takový člověk té straně dokáže zavařit takovým způsobem, že si to nedovedete představit. Ten půjde přes mrtvoly. A kdo to uvítá? No, všichni ti, kteří nechtějí, aby SPD měla jakýkoliv vliv na politický proces v České republice. Ale nejhorší je v tom, to nejhorší, že ta strana si to dělá sama vevnitř. Jaký si to uděláš, takový to máš. Jako je v té písničce. Od Šinasky. Takhle to funguje v každé straně. Jaký si to uděláš, takový to máš. Takže ty rozpory, které vznikají v různých stranách, a ty víš, Vítku, moc dobře, že to není novinka. To není novinka. Tak tyhle ty rozpory zabíjejí alternativu. Všechnu alternativu. Úplně kompletně od zhora až dolů. A poškozují nejenom SPD, ale poškozují všechny alternativní subjekty, které budou potřebovat v budoucnu důvěru lidí, kteří podporují alternativu. Pokud tuto důvěru SPD nesplní, a to je jedno, jestli vlastním přičiněním, vlastní vinou, nebo jí k tomu dopomůžou nějací zlí pánové nosatí od někud, to je úplně jedno, tak v takovém okamžiku alternativa končí. A oni ovládají dlouhodobé procesy. Oni vědí, jak to funguje, že pro ně pracuje čas. Vyrůstání a výchova nové mládeže, nového evropského člověka. Oni jim stačí si počkat. Takže proč jim dávat do ruky munici a zbraň tím, že umožníte probíhání nějakých procesů a vytváření vnitřního nepřítele uvnitř strany? Pro boha. Tohle to začalo už právě ten loňský říjen. To znamená vykopnutí pana Kopala. To byl začátek. Já jsem to tušil, že to je ten začátek, který ukazuje na to, to je taková ta příručka, jak si znepřátelit všechny okolo, jak si vyrobit nepřátele zevnitř. No tohle to je nejlepší příklad toho, jak to končí. Končí to u nejvyššího správního soudu žalobou, která dokonce může dojít až do konce. Že opravdu k tomu dojde, že SPD rozpustí. A že to někomu bude sakra vyhovovat. Ale proč to pro boha nechat dojít tak daleko? Proč těm procesům ještě dokonce pomáhat a dávat do čela židozednářské velmistry pro boha? To, co pak se všichni úplně zbláznili pro boha. To je něco neuvěřitelného. Lidé potřebují důvěru. Lidé potřebují mít víru v tu stranu, víru v SPD. Věřit,
že ta strana je čistá, ta strana je pevná, jsou tam národovci, nejsou tam židozednáři, nejsou tam lidé napojení na lichváře, nejsou tam lidi napojení na exekutory, nejsou tam lidi napojení na domy Rothschild, nejsou tam lidi napojení na různé organizace, které pronajímají a poskytují různá ubytování různým sociálně slabým, různý ubytovny a tak dále, že ta strana je zkrátka čistá, že tam takovýhle lidi nejsou. A potom se divíte, že mainstream to zneužije a hlásí obrovské problémy v pobočce, v táboře v SPD. Obrovské problémy v Brně, brněnská pobočka SPD se rozpadla. Obrovské problémy v Ústí nad Labem. Pobočka má problémy. A vy si myslíte, že oni si to nechají ujít? Ne. Oni využijí každou takovouhle zprávu a informaci, aby znejistili všechny ty voliče alternativy. Roztroubí to do světa. A očekávají jednu věc, že ti, kteří podporují alternativu, takže budou hrát mrtvý brouky. A že tomuto procesu nebudou stavět překážku. To znamená, že o tom nebudeme mluvit, nebudeme se snažit to řešit, přejdeme to mlčením a budeme se tvářit, že všechno je v pořádku, že Titanic se sice potápí, ale my dál hrajeme tu muziku, my dál hrajeme ten orchestr, a všechno je v pořádku a tváříme se, že všechno je OK, i když jdeme ke dnu. Tohle to přece nemůžeme dělat. My musíme místo hraní na nástroje vyběhnout na horní palubu a začít mlátit do poplašního zvonu. Potápíme se. Začněte něco dělat. Začněte pumpovat tu vodu na poplach. Bušit, zvonit. Protože ve chvíli, kdy vám chtějí zrušit stranu, v tom momentu, v tom okamžiku se musí všichni zmobilizovat. Všichni na té lodi politické. Všichni do jednoho. A musí ty díry, ty příčiny toho potápění musí zalátat, musí je ucpat. A ne, že budou říkat, my žádné díry nevidíme, my jsme nic neudělali špatně, jedeme dál. Takovéhle jednání já bych neočekával. To jednání sebevrahu. Takže reflexe. Adresování problémů, které probíhají. Víte, já jako manažer jsem zvyklý ve firmě řešit problémy okamžitě hned teď. Když vidím, co probíhá rok, nebo tři čtvrtě roku uvnitř SPD a nikdo to tam tyhle ty problémy neřeší, tak je tam někde nějaký manažerský problém. Někde. Někdo tam nezvládá, nebo nevím co, ale tam prostě jsou lidé, kteří by tam být neměli. Je tam financování nastavené, které by mělo být nastaveno úplně jinak. A já nejsem ten, aby někomu radil, jak má vést vlastní politickou stranu, vlastní politické hnutí. To v žádném případě bych si nedovolil, ale výsledkem je potom jenom to, že někdo se zastává za alternativu, někdo věří alternativním tezím, někdo jde a my někoho přesvědčíme a ostatní alternativní servery také pomáhají a také přesvědčí někoho pro alternativu. A výsledkem potom je, že za tři čtvrtě roku potom čteme šílené zprávy a informace o tom, že v Praze je v čele kandidátky židozednář, v Bratislavě se rozpadla buňka. Slyšíme o Ústí, slyšíme o Táboře, slyšíme o dalších městech, že něco tam probíhá, že je zvláštní dosazování do kandidátek a přitom dál hraje muzika a přišla žaloba k nejvyššímu správnímu soudu, ale dál hraje muzika a všichni se tváří, že je všechno v pořádku, že loď se nepotápí, že je to dobrý. Je to dobrý. Ono se to nějak ucpe samo. Ono to nějak bude. Ne, nebude. Protože tohle to není Titanic. Tohle to není náhodný střet s nepřítelem. Tohle to je armáda lidí, která má
vrtačky a majzlíky a tu loď vám navrtávají ze všech stran. Právě teď, v této chvíli. A problém je, že to nejsou jenom lidé, kteří jsou zvenka, z nějakých člunů, kteří vám navrtávají loď, ale to jsou lidé přímo zevnitř. Jsou to přímo pasažéři, kteří vám potápí vaši loď. To je jedno, oni se potopí s ní. Ale jim je to jedno, protože jejich cílem není budoucnost a cílový přístav té lodi, ale jejich jediným cílem je pomsta. A tohleto, pokud si Tomio Okamura neuvědomí, proti komu stojí, proti domu Rothschild, proti systémovým procesním nástrojům Progos, tak o tu stranu přijde. Oni ho připraví o tu stranu, jako ho připravili jeho Úsvit. Já doufám, že tohleto si poslechne, tato poslední slova, o kterých teď hovořím. To je signál. On ví moc dobře, o čem hovořím. Takže já bych to tímto uzavřel, dal bych ti slovo, Vítku, pustili bychom se ještě do jednoho tématu, protože máme 42 nebo 43 minut a probrali bychom ještě, no snad se na to dostaneme ještě na jedno téma ze Spojených států ohledně situace ve Spojených státech. Určitě, přesně tak. Navážeme tím, na Německu se nedostaneme, to nevadí, to když tak můžeme rozebrat příště, ale Donald Trump včera ve čtvrtek 23. srpna nebývale ostře komentoval dohody, jestli je více než kdy od příchodu do Bílého domu vystaven riziku, že se prezidentovým rivalům v americkém kongresu podaří spustit proces takzvaného impeachmentu, který by v krajním případě vedl k jeho pádu. Buď na základě vážných otázek, které se točí v posledních dnech kolem plateb volební kampaně Donalda Trumpa, nebo na základě údajných vyšetřování možné spolupráce, nebo spíš údajné spolupráce, možné spolupráce volebního štábu s Ruskem ve snaze zdiskreditovat protikandidátku Hillary Clintonovou, i když ta se dokáže zdiskreditovat sama, nikoho k tomu ani moc nepotřebuje. Spekulace o takzvaném impeachmentu Donald Trump odmítl v televizním pořadu Fox a Friends, nebo Fox a přátelé. V úterý jsme ještě zachytili prohlášení bývalého právníka, nebo bývalého Trumpova právníka Michaela Cohena. Ale znamenalo by toto, o čem hovořím vlastně Steve Bannon, když navštívil Prahu tento rok v létě, tak Steve Bannon prohlásil, že mluvit v tuto chvíli před volbami do kongresu v listopadu o impeachmentu znamená, jak si aktivovat republikány, kdy je jasné, že republikáni pod hrozbou toho, že by jejich prezident mohl být odvolán, tak přijdou k volbám a podrží ho. Takže by se dalo i říci, že to je ten důvod amerických volebních strategů, bychom mohli říct, proč i Donald Trump vystoupil tak ostře ve Fox News proti vlastnímu impeachmentu, protože on vystupoval velmi zřídka, tyhle věci moc nekomentoval Donald Trump, že velmi zřídka. A teď najednou tak ostré prohlášení. Takže chtějí vyvolat v republikánech pocit jaksi ohrožení a tím je donutit, aby svého prezidenta v listopadu podrželi zvolením většiny republikánů do kongresu a tím i v podstatě ten impeachment umrtvili. Vidíš to taky tak, VK, nebo je v tom ještě ve hře něco dalšího? No, tohle to je spíš situace, že jsou republikáni postaveni před něco, čemu se nedokážou vyhnout. Oni se musí aktivizovat tak jako tak a hrozba impeachmentu, nejsem si jistý, jestli je to něco, co zrovna by něco nebo někoho dokázalo aktivizovat pro něco. Američtí voliči, i republikáni a demokrati jsou velmi zvláštním způsobem nastavení. Oni volí sice republikány, ale kdyby zjistili, že jejich prezident udělal něco, o co opravdu bylo za čarou, tak oni nemají problém jít volit demokraty. Něco podobného je u demokratů. To je, jestli chcete nejlepší příklad toho, jak to funguje, tak je to výsledek zrovna amerických prezidentských voleb z roku 2016. Příklad, jak hlasoval nejdemokratičtější stát, pevnost demokratů, stát Michigan, který zvolil Donalda Trumpa. Všichni byli v šoku, v naprostém šoku, že Michigan, Detroit, všechno, tohleto, to je od zhora dolů demokrati, všechno. Jenže voliči demokratů takzvaně switchli, přepli, protože je oslovil Trump. A tohleto obvinění, takhle, jestli to sledují posluchači a čtenáři, já nevím, já jsem o tom nestačil napsat článek, ale Michael Cohen,
To je ten, který vlastně se přiznal FBI a na základě dohody s FBI se přiznal, znamená, že z toho bude mít menší popotahování než normálně, tak on odhalil na Donalda Trumpa, že on ho instruoval v roce 2016 a poradil, nebo respektive mu přikázal Trump Cohenovi, že má z peněz volební kampaně republikánské strany, respektive z volební kampaně Donalda Trumpa, že má vyplatit dvě ženy, se kterými měl nějaký poměr před několika lety. Ano, ano, přesně tak. Znamená, no. To je ten důvod. A jinak Michael Cohen je patří do židovské rodiny, velmi staré, jedné z nejstarších židovských rodin v New Yorku a právnických rodin tedy. A on ho podrazil. Protože on mohl využít práva mlčenlivosti v takzvané věci právního zástupce. On nemusel vypovídat. On to porušil. To znamená, Trump hned na Twitteru, hned, že se jedná o zradu a že už nikomu nedoporučuje služby, právní služby Michaela Cohena. A to byl zkrátka podraz. A tady aspoň vidíte, že oni s těmi dlouhými nosy nemají problém podrazit. Pokud jim to vyhovuje, oni to udělají. Nic vám nepomůže, že dosadíte do čela první kandidátky někoho zlože. Vůbec ne. Když to vyhovuje, oni vás podrazí. Bez ohledu na to, jestli velké ž nebo malé ž. To je úplně jedno. A Trump je teď v pozici, že musí počkat, jak dopadnou podzimní volby. Pokud vyhrají demokrati, tak iniciují impeachment prezidenta. A jak se ukazuje, to řešení je tak nastavené, že Trump zkrátka to vůbec ani nemůže popřít. Protože je to zdokladované peněžními transfery. Z volebního účtu na adresy takhle hloupě, úplně hloupě. Kdyby to bylo z nějakých třeba hotových peněz nebo cash, jo, takzvaně, ale ne. Normálně z volebního účtu, volební kampaně na soukromé účty dvou žen. Takže tohle toho může stát pozici prezidenta Trumpa. A tady je teď jenom otázka, jestli republikáni dokážou obhájit počty svých senátorů a kongresmenů, jestli dokážou si udržet většinu v dolní a v horní sněmovně. To je zásadní, to je klíčové, protože pokud by to nedokázali, tak pozice Donalda Trumpa bude opravdu ohrožená. Tohle je největší ohrožení Donalda Trumpa vůbec. Jedná se o přímý důkaz. Už to není nepřímý důkaz, je to přímý důkaz. A je tam korunní svědek Michael Cohen, který obvinil prezidenta, že mu dal ten příkaz. Cohen vypověděl před tou komisí FBI, že on varoval prezidenta, nebo tehdy kandidáta ještě, varoval Trumpa, že to je nezákonné. Varovalo. A přesto Trump mu nařídil, že ty peníze těm ženám má vyplatit. Z peněz, které jsou určeny na volby. Tohle to je na odvol, to je na impeachment, protože to je, to se nedá prostě jako nějak jako spochybnit. Trump udělal obrovskou chybu, školáckou. A jako znovu, příklad Spojených států. Oni využijí všechno proti vám, pokud jste nastavený proti systémově. Každou chybu najdou. Každou chybičku všechno na vás vytáhnou. To znamená, je úplně jedno, jestli se jedná o SPD, nebo jestli se jedná o amerického prezidenta. Je to úplně jedno, jsou to všechno stejné procesy. Pokud se vás chtějí zbavit, budou na vás hledat každou špínu. Všechno, co najdou, použijou a vrhnou jako zbraň proti vám. Takže Trump je teď v defenzivě. Jeho jedinou možností je, že zmobilizuje ještě jednou republikány a že vyhraje, nebo republikání jeho strana, že vyhraje volby do kongresu, doplňovací volby. To je velmi důležité pro něho, pokud se mu to povede. Pokud se mu to nepovede, tak ho čeká dvouleté martýrium, protože proces impeachmentu je velice zdlouhavý, ten se táhne roky. Roky. A ta hrozba je, že ten impeachment by vrcholil před prezidentskými volbami 2020.
tam by ta špína se vylila na jeho hlavu v plné síle. Tak je to naplánované, tak je to nachystané. Takhle oni to chtějí proti němu zrealizovat. Časově. Takže ukáže se teď, do jaké míry za ním stojí globalisté, jestli Trumpa nějakým způsobem budou chtít ještě dál využívat k rozvratu ve Spojených státech, protože Trump plní hlavní roli a úlohu izolace Spojených států, což je teď v současné době, nebo v tomto okamžiku, je to hlavní úloha globalistických struktur řízení, kdy oni chtějí, aby Amerika byla maximálně izolována a odpoutána, odproštěna od všech řídících procesů ve světě, hlavně v Evropě. Jenže dochází k urychlování mnoha věcí a ke změnám určitých konceptů a jedním z nich je, že v Evropě už je hotovo a odchod Evropy od Ameriky už je de facto započatý. Trump už svoji úlohu splnil a ještě nemá dokončený volební mandát. Ale Evropa už je hotová. Už odchází od Spojených států. Takže otázkou je, jestli oni se ho nebudou chtít zbavit dřív. To by bylo na jinou diskuzi, na nějaký hlubší analytický rozbor, na to teď opravdu nemáme čas, ale já jako se chci jenom podívat na to, jak ve Spojených státech jsou používány všechny nástroje k tomu, aby byl odstaven americký prezident. Na úrovni všech mainstreamových médií, snad minimálně nebo maximálně, s výjimkou Fox News, který jakožto kanál se definuje jako silně pro trumpovsky nastavený, jako jediný de facto. Jinak všechny ostatní stanice a všechny média jsou ostře proti trumpovsky nastavené. Takže jestli si lidé dokážou všimnout toho, že úplně to samé, co probíhá ve Spojených státech z hlediska mainstreamu vůči prezidentovi, probíhá úplně stejně i v České republice. Stejné útoky proti, můžeme říct, tandemu, proti Miloši Zemanovi a proti Andreji Babišovi. Proti těmhle dvěma. To je úplně jako přes kopírák. To znamená zase mainstreamová média, jako ve Spojených státech, mainstreamová média i v České republice, nastavená proti pronárodním tezím, proti těm, kteří chtějí mít dobré vztahy s Ruskem. To znamená, jsou to stejné struktury mediálního řízení, jako ve Spojených státech. No a podívejte se na vlastnické konotace jednotlivých, řekněme, majitelů největších médií. Když si vezmeme pana Bakalu, ten je napojený na Dům Rothschild, takže globalisté. Když se podíváme na struktury okolo Andreje Babiše, tam vidíme majetková propojení velmi silná do Německa. To je něco neuvěřitelného směrem na Deutsche Bank. To by bylo se na jinou diskuzi, ale to je zase fórum, nebo řekněme, oni tomu říkají Fórum Evropa, to znamená Fórum Evropy, to je pod německým velením, proto si všimněte, že lidé z Babišovy vlády jdou tak, nebo šli i v minulé vládě, ještě Sobotkově vládě, jak šli tak na ruku různým sudetoněmeckým landsmannschaftům, jak šli na ruku vládě Merkelové, jak jdou na ruku i teď. Česká brigáda z Žadce pod velením Bundeswehru v Pobaltí. Takže Babiš a jeho impérium je napojené tady na Německo. No a další mediální domy, které jsou jako Ringier a další, jsou se na Němce napojený, znova zase na Německo. Takže všechno je to globalizovaně strukturované do té pozice, že buď média prosazují cíle, které jsou proamerické, nebo jsou to cíle, které de facto jsou pro globalistické. Ovšem globalistický přístup má mnoho podob. Není to jenom podoba, řekněme,
oné struktury, která by byla otevřená Rusku a Číně, ale ta globalizace je propojená i na takzvanou německou Evropu, nebo novou Evropu, takzvaná Evropa. Takže ten, kdo je na výplatní listině domoročil, plní nějakou práci, plní nějakou úlohu, nějaké cíle, a ostatní plní úlohu, která vyhovuje Berlínu, a pak jsou ještě jiní, kteří plní úlohu, která vyhovuje Bruselu. To jsou ti globalčiky, ti euroazijští, o kterých bychom mohli hovořit, jako to je ten přesah, který přesahuje Evropu, přesahuje Rusko a vede až do Asie, do Číny. A v tomhle tomu, když se dostanete a začnete pozorovat jednotlivé finanční toky, tak zjistíte, že stojíte jako osamocení uprostřed nějakého ostrůvku a kolem vás zuří ze všech stran řeka globalizace. A v ní plujou různé subjekty, které chtějí různé cíle, ale všichni v tom proudu, v rámci toho proudu, míří nakonec stejným směrem, který unáší ten prostor více a více ke globalizaci. A vy setrváváte na tom ostrůvku, chcete mít pro národní ukotvení, ale obklopuje vás a obplouvá vás jedna obrovská, mohutná globalizační řeka. A vy se nedokážete pohnout zleva doprava. Vy můžete pouze setrvat na svých, řekněme, fundamentech, na svých základech a ty si chránit. Otázkou je, co se stane, když stoupne hladina vody. A ta globalizace začne ten váš pronárodní ostrůvek zaplavovat. A to jsou všechny ty náplavy, které vidíme v národních zemích. Je to náplava migrace, náplava zboží, náplava služeb, které všechny definují globalizační vlnu. Tu obrovskou vlnu, která spláchne a převaluje se přes ten ostrov toho národního ukotvení. To znamená, my se snažíme stát na nějakém místě, ochránit si pro národní ukotvení v dané globalizační řece, ale stojíme oproti obrovské síle, proti obrovské přesile a ta systémová strana, která je definována tím obrovským globalizačním proudem, má obrovskou sílu, obrovskou moc. A když se proti ní někdo postaví, jakákoliv takzvaně protisystémová strana, tak jí hrozí v každém okamžiku, že bude smetena z toho malého ostrovu. Úplně smetena tou vlnou. Proto ještě v závěru, v poslední minutě do 21. hodiny, bych chtěl říct, že je třeba pro národní ukotvení, pro národní teze a hájit způsobem, který je transparentní a který nikdy nevyvolá reakce zhrzené milenky a nikdy si neznepřátelí vlastní voliče. To je vzkaz, signál všem pronárodním stranám, které nás poslouchají na vlnách svobodného vysílače dnes okolo 21. hodiny. Takže já bych to tímto ukončil, předal bych ti slovo, Vítku, dali bychom si jednu přestávku, nebo takhle, jednu písničku přestávce a po přestávce bychom se pustili do telefonických dotazů. Co říkáš? Dobře, určitě, VK, uděláme to přesně tak. Já jenom doplním v rámci toho předvoje, abychom si to dali do souvislosti v rámci Donalda Trumpa, ohledně toho, co se děje v rámci Michaela Cohena, obývalého právníka, tak agenti americké FBI v pondělí 9. dubna, to bylo ještě před 3 měsíci, 9. dubna, vpadli do kanceláře, to byla velká razie tehdy domu i hotelového apartma Michaela Cohena, dlouholetého právníka Donalda Trumpa. Michael Cohen v minulosti právě zaplatil $130,000 pornoherečce Stormy Danielsové právě, se kterou měl mít Trump v letech 2006 a 2007 poměr, a teď FBI v podstatě pátrá po daňových dokladech k této transakci a hledala rovněž i jako důkazy, že byly umlčeny další ženy, které chtěly na prezidenta vytáhnout aféry z minulosti. No a pokyn k tomuto úderu, to bylo taky zajímavá věc,
nedal, totiž ten zvláštní vyšetřovatel Robert Mueller, nebo jak se jmenuje, Mueller, který se zabývá tím údajným ruským vměšováním se do Trumpovy volební kampaně. Ale pokyn k tomuto úderu nebo razy FBI dal náměstek ministra spravedlnosti Rod Rosenstein, právě jak si hovořil o těch starých židovských rodech a tak dále, tak to bylo Rod Rosenstein. Ano, ano, ano. Jo. Přesně tak. A on to postoupil nějak ještě newyorskému jižnímu okrsku, kde je státním zástupcem Jeffrey Barman, ale Jeffrey Barman je sponzorem republikánské strany, samotného Trumpa, takže on se na tom vyšetřování nechtěl moc jako podívat. Rosenstein, tam jsou právě ty staré židovské rodiny a rody, které jsou tam spojené. Samozřejmě, protože oni nemají, oni se na to dívají čistě z toho hlediska momentálního okamžitého profitu. Oni vás dokážou podržet v dané chvíli a za chvíli vám vrazí díku do zad. To znamená, podrží vás u voleb, abyste se dostali do křesla prezidenta, poskytnou vám půjčky, nějaké úvěry, tohleto, prostor v mainstreamu, v médiích. Uběhnou 2 roky a oni vás podrazí a vrazí vám kudlu dozad, protože svoji úlohu už jste splnil. Už jste ji splnil. A proto já varuju před tím, aby si někdo myslel, že je možné obchodovat s domem Rothschild výměnou za klid zbraní. Mezi alternativou, politickou alternativou a sionistickými kruhy domu Rothschild, které mají vlastní plány s Českou republikou. A říct jim, my vám nabídneme pozici skrze židozednářskou Ordo Pragensis a vy nás podržíte, vy nebudete útočit. Takhle, symbol. Aby to bylo stravitelné, tak vy odejdete z Ordo Pragensis v určitém předstihu. Protože by to bylo třeba nepřijatelné. Vy musíte být bývalým členem, protože kdybyste byli ještě současným členem, už by to bylo nestravitelné. Ale takhle to nefunguje, protože jak probíhají takzvané, oni tomu říkají, když vstupujete do zednářské lože, tak procházíte hašelem, který může být takzvaný oni tomu říkají takzvaný bílý hašel. To znamená ten, kde se nepoužívá krev, anebo se použije krevní hašel. Podle toho dostanete potom úroveň zasvěcení. A to je jedno, jak pan Bočan, teda Hynek, Beran, jakým způsobem on vstoupil, to je zbytečný teď o tom hovořit, jakým způsobem, ale platí u nich jedna věc. Jednou zednář, navždy zednář. Tam to neexistuje. Nelze vystoupit o zednář, protože tam vy vlastně podstupujete hašel. Vy svazujete svoji duši na kabalistickém stolci buď s Mefistofelem, s Ardanukem, nebo spojujete s Bálem. A vzniká svazec prstem. Horní, dolní. A neexistuje vystoupení. Neexistuje. Proto já vím, o čem to je, ale ne teď, aby mě někdo neobvinoval, že já jsem zednář, pro Boha. To ne. Ale když vidím, co probíhá, že se snaží někdo obchodovat s domem Rothschild skrze nabídku někoho, kdo prošel zednářským Ordo Pragensis a je dosazen, aby takzvaně spočinul na takzvané svatavě Bálova stolce, tak přesto nejde vlak. Tam už potom není světlo. V té jámě už potom není světlo. To je prázdné.
potom už to nejde. V tom okamžiku je tam tma. Tam padne tma, tam už nic není. Proto já jsem zděšen. A já věřím, že ještě to lze zachránit, ještě to lze vrátit. A oni vědí moc dobře, že tam není už žádné světlo. Protože oni všichni očekávají a doufají, že v rámci Ordo Lumenses, to znamená řád světla, Illuminati, že oni dostanou od nich požehnání, že můžou vyvést zemi a Maharal, že můžou vyvést ze sionistického područí. Ale to jim nebude dovoleno. To jim nebude dovoleno. Zahrávají si příliš vysokou hru a tohle jim nedovolí. Takže z tohoto důvodu já opravdu já vyzývám, aby byly vráceni zpátky ty pronárodní teze, které byly podpořeny, o kterých se hovořilo, jako že budou podpořeny ze strany pronárodního ukotvení. To znamená, že lidé budou podporovat pro národní teze skrze národně ukotvené lidi, skrze vlastence. Protože ti lidé, kteří chtějí pracovat pro národ, ti by měli být vždycky uplatňováni na těch hlavních řídících pozicích. Ve chvíli, kdy začnete nad tím ztrácet kontrolu a začnete se, nebo budete se snažit dohodnout s některými stolci, dosadit někoho z nějaké svatavy do nějakého čela někam světské politiky, tak to nebude fungovat. Nebude, protože je si nekoupíte. S nima nemůžete vyjednávat, s nima nemůžete rokovat, s nima nemůžete vést dialog, protože na to oni nikdy nepřistoupí. Je si nemůžete koupit. Takže já bych tohleto ukončil, zacházíme do strašných detailů, které ani nikoho nezajímají. Předal bych ti slovo, Vítku, dáme si jednu písničku a po písničce se pustíme do telefonických dotazů. Určitě pustíme se do telefonických dotazů, přesně tak, vážení posluchači, chystejte se, připravte si vaše mobilní telefony, my se budeme snažit odpovědět co největší množství dotazů, zkrátit odpovědi, jak se dá, vlivem toho našeho lapsusu, který jsme způsobili na začátku našeho pořadu. Já nevyřídím pozdrav do Staroviček Vlastovi a Růže s Mirkem, zdravím vás do Staroviček a to by bylo všechno, dáme si písničku a po písničce budeme pokračovat dál, hezký večer. Tak doufíme, že bude lépe. No, pomalu se nachýlil čas k hodině, která bude věnovaná telefonátům. Já tedy připomenu všem, kdož nám chcete telefonovat do studia, že máme tedy číslo telefonu 774 139 044. A máme už prvního volající, ale já ještě, než se dostaneme ke slovu, tak tady do Skypeu přiletěl, pánové, takový jeden dotaz, respektive připomenutí. Zdravím, zbude-li čas, chtěl bych se zeptat pana VK, jestli zjistil něco o tom konfliktu Vatikánu s Putinem ohledně Anunnaki Nephilim. Ptal jsem se na to minulý týden, on slíbil, že se na to podívá, tak jenom připomínám tuhle záležitost, jestli jste se na to chlapi nějak stihli podívat. Vítku? Halo. To je spíš dotaz na VK, já už nebudu zasahovat VK. A, tak to je zvláštní, protože VK tady před chviličkou byl. Teď zřejmě na minutku asi zmizel. Nevadí, tak možná zkusme tento dotaz odsunout a zatím vzít pana nebo paní volající, ať přenese dotaz a potom snad... Já myslím, že to je Pepa z Pardubic. A ten nám to právě... Právě nám ten hovor ukončil, Pepa. Aha. Tak mám dalšího volajícího, tak já ho teda přijmu, ano? Vezmeme ho, ano. Ano, halo, slyšíme se? Halo, halo, slyšíme se? Halo, slyšíme se? Ano, jste ve vysílání, můžete rovnou mluvit, nemusíte čekat, tak prosím. Dobrý večer, já zdravím všechny posluchače svobodného vysílače a jsem Slávek z Jižních Čech a mám dotaz na pana VK. A to tohoto typu, jestli ví, jaké zdroje a z čeho
je financována světová encyklopedie Wikipedie, která tedy působí na internetu. A kde jsem zaznamenal dvě zajímavé věci. Jednak tam byl tento týden, je vždycky článek tohoto týdne, a teď byl článek na téma ruská propaganda, kde tedy je vykreslen pan VK Aeronet.cz, jako skutečně, že se veze na vlně nějakých ruských prostě zpravodajských sil, které tady se snaží ovlivnit prostě to veřejné mínění ve střední Evropě, a což každý rozumný člověk, pokud si tedy schání informace, považuje za naprostý nesmysl. To je v podstatě jedna věc, jedna část otázky. A druhá k tomu, druhá prostě oblast tam byla tento týden, samozřejmě invaze vojsk Varšavské smlouvy v roce 1968 do Československa, kde z těch původních pěti států, které tehdy použili svoje vojenské síly pro ten zásah tady v Československu, vypadlo NDR. NDR tam je uváděno jako údajně, že bylo v záloze. A vůbec vojska Německé demokratické republiky, tehdy se to jmenovalo to Lidová armáda, myslím NDR, údajně nezasáhli do prostoru Československa, což vlastně každý ví, že je absolutní nesmysl, protože prostě ty vojska tady byly v oblasti tedy severních Čech, zasáhli tam, obsadili část území a pak se stáhli. A co já jsem si zjišťoval další informace, tak prostě když se jednalo do toho zásah, o ten zásah do Československa, tak tehdy Brežněv váhal, a Brežněv tedy je ukrajinské národnosti, není tedy ruské národnosti, byl, a přemlouhal ho k tomu zásahu víceméně Walter Ulbricht, který potom rozhodl víceméně tedy o tom, o té invazi. Takže bych se chtěl zeptat na tyto dvě oblasti, jednak na tu Wikipedii a potom na to, na tu účast těch sil toho NDR v té srpnové invazi. Děkuji a přeji hezký večer. Děkujeme za dotaz. Chlapi se tomu budou věnovat, pánové. Ano, zdravíme taky do jižních Čech. VK, zachytil si, kolik si toho zachytil z toho dotazu? Zachytil jsem otázku ohledně vojsk NDR, ale tu první Wikipedii, to jsem ještě neslyšel. Ta první Wikipedie, čeho se to týkalo? Teď mám úplný okno. Petře. Já jsem z toho vydedukoval, tak to bylo položeno, jestli pan VK by mohl říct, kdo vlastně financuje Wikipedii, protože tam bylo o panu VK a o Iranu docela hovořeno jako o ruských trolech, tak nějak. Ano, ano, že jste tam byl v podstatě vykreslen jako někdo, kdo se vezme no. Rusofilní vlně. A no tak, jo, no, ano, ano, ano. Wikipedie, která má být objektivní. Wikipedie je financovaná z takzvaně volných nebo veřejných zdrojů, to znamená, je tam jednak veřejné financování, oni vybírají pravidelně každý rok, možná když chodíte na Wikipedii, to občas na vás vyskočí vždycky tak okolo října, listopadu, někdy až v prosinci, vždycky takový banér nahoře, kde žádají vlastně o příspěvek na provoz Wikipedie na další rok nebo pravidelné přispívání. Takže oni jsou vlastně crowdfundingovým projektem, ale kromě toho dostávají peníze i od neziskových organizací. A ty neziskové organizace jsou v mnoha ohledech financovány z jednotlivých státních rozpočtových kapitol různých nadnárodních společností, buď tedy nadnárodních společností, nebo přímo z kapitol některých státních a vládních institucí, které skrze třeba státní neziskovku potom té Wikipedii poskytnou nějaký dar. To znamená, že to, co je psáno na Wikipedii, je z určitého pohledu objektivní a z určitého pohledu je to čirá propaganda. To znamená, pokud půjdete na Wikipedii a vyhledáte si například, já nevím, informace o nějaké medicínské záležitosti, tak se dá očekávat, že to, co je tam napsáno, že to bude asi hodně validní, že to bude pravdivý, protože ten, kdo to tam psal, tak byl nějaký lékař, znamená odborník na danou problematiku, a dá se očekávat, že to tam je, že to je validní informace. Když jdete ale na nějakou webovou stránku na Wikipedii, která se týká třeba takzvaně alternativních serverů, tak máte jistotu, že to tam psali lidé, kteří jsou třeba napojeni na Masarykovu univerzitu, která obsluhuje českou Wikipedii, mimochodem. Studenty Masarykovy univerzity je obsluhována česká verze Wikipedie.
No, dále je to mimochodem i Filozofická fakulta Univerzity Karlovy. Fakulta sociální věd Univerzity Karlovy, je tam i, myslím si, i Technická liberecká univerzita se podílí na provozu české Wikipedie a jsou tam některé další projekty, ale všechno vlastně to, co je v češtině na Wikipedii, tak mají na starosti vlastně de facto některé vybrané vysoké školy v České republice. Co se týče NDR, tak jenom bych chtěl samozřejmě říct, že to jsou všechno jako propagandistické lži, jo. To znamená, že nebo takhle můžete říkat, jako všechno, co tam je na Wikipedii napsané ohledně tady těch takzvaně proruských serverů, no tak to je to, co je čerpáno z takzvaných mainstreamových médií, na které oni tam odkazují. Jo, mainstreamová média. To je česká Wikipedie, takže to ne, to já nebudu komentovat ani náhodou. Pokud si někdo myslí, že jsme nějaký proruští trolové, nebo že já nevím, že nás sponzoruje Kreml, já to nikomu vyvracet nebudu, protože kdo si to myslí, tak tomu to stejně nevyvrátíte. Stejně má představu, že nám někdo posílá prostě nějaký kamiony s dolarama, nějaký velký náklady vodky a tak dále, takže to nebudu opravdu komentovat. Co se týče NDR, tak role NDR je dneska upozaďována v kauze roku 68 z naprosto očividných důvodů. Protože proč? No protože Německo je dneska již sjednocené. A ukazovat na východní Němce, že se také podíleli na okupaci, by již dneska nebylo politicky únosné. Takže to je jednoduché zdůvodnění. No, já bych ještě s dovolením ocitoval krátkou věc, protože Češi, tehdejšího protektorátu Čechy a Morava, měli za druhé světové války největší počet zavražděných ze zemí, které jakoby nebyly s nikým ve válečném konfliktu. Na počet obyvatel jsme měli 3,51%, tedy okolo 365 tisíc Čechů, které Německá třetí říše vyhladila, protože tohle bylo skutečně vyhlazování českého národa. Pro představu třeba Anglie, která bojovala na několika kontinentech ve vzduchu, na moři, na souši, měla na počet obyvatel 0,94% ztrát. Zatímco protektorát Čechy a Morava, který nebyl ve válečném stavu z třetí říší, tak měl 3,51%, čili 365 tisíc obyvatel zhruba. A jenom pro zajímavost, právě v rámci té sovětské okupace takzvané, invaze vojsk Varšavské smlouvy v roce 68, která vedla k tiché okupaci Sověty, která trvala více jak 20 let, vyžádala podle nejnovějších informací 137 osob. Obětí, tedy ještě jednou, Němci vyvraždili objektivně 365 tisíc českých obyvatel, zatímco vojska Varšavské smlouvy 137 obětí. A my Němcům budeme lézt do rekta a z Rusů děláme strašáky, nějaké masové vrahy a tak dále a tak dále. Opravdu, tady by bylo fakt objektivně zhodnotit historii velmi potřebné. Tak, máme někoho dalšího? A nebo VK, ještě chceš tu něco? Já chci jenom říct, že historii vždycky píšou vítězové. To znamená, že vítězové rozhodují, kdo bude vykreslován jako hrdina, kdo bude vykreslován jako padouch a kdo bude vykreslovaný jako oběť. Tu historii píšou vítězové. A nejsou to Britové, nejsou to Američané, nejsou to Rusové. Vítězem druhé světové války jsou Židé. Doufám, každému dochází. Jestli to někomu nedošlo, tak snad mu to dojde nyní, když mluvíme, nebo když řešíme na alternativě všechny tady ty souvislosti, protože nejvíc, a jenom to je jenom taková průpovídka. Za druhou světovou válku nejvíc zaplatil Sovětský svaz ohledně počtu obětí padlých vojáků a padlých občanů. Sovětský svaz. Ale nejvíce na tom vydělal Izrael. A tohle to trochu nedává někomu smysl, ale dokud to lidé nepochopí, nikam se naprosto neposuneme. To by bylo na jinou diskuzi, je to jenom taková průpovídka, ale musíme dát prostor dalšímu volajícímu. Ano, jdeme dál, určitě.
Ano, máme volajícího. Možná by se VK jako slušel říct, že to byli talmučtí židé, protože lidem často nejde do hlavy, proč jedni židé umírali a druzí to řídili jako vedoucí síly. Ano. Já právě tady do toho ani nechci zacházet, protože znova bychom se dostali do dlouhé diskuzi, jaký je rozdíl mezi, řekněme, onimi takzvanými, můžeme říkat, hebrejskými židy a sionistickými židy, kteří se řídí Talmudem. Takže ten rozdíl je těžký na pochopení lidem, kteří se o to zajímají, ale vysvětlovat toto, řekněme, v telefonických dotazech je nadmíru, to je něco úplně přesahuje rámec tohoto pořadu. Ale je to tak, jak říkáš, přesně takhle. Není žid jako žid. Pojďme na dalšího volajícího, je to posluchačka. Tak máte slovo, jste ve vysílání, prosím. Ano, hezký večer, tady Lenka, mě znáte. Já jsem si jenom se chtěla zeptat ohledně SPD. Tento týden byl pan Okamura na rádiu a někdo se ho tam ptal, proč se bere vlastně na kandidátku Zednáře. A on říkal, že pan Beran, že už Zednářem není, že byl vyloučen pro svý názory. A hrozně se tam nad ním rozplýval, že pro ně dělá zadarmo, že je vynikající odborník na energetiku. A že za to vlastně žen radí a že za to vůbec nic nechce. No mně to teda přišlo velmi divný, že si tam veme bejvalýho Zednáře, teda podle něj bejvalýho, a že pro něj něco dělá zadarmo, to je jako podle mě jasná nefiltrace u strany, která nemá pod peněz jim nabídnout něco zdarma, jak se tam prostě vetřít, jo. Ale nevím, jestli pan Okamura je tak naivní, ale zajímalo by mě to, jestli pan Beran je nebo ne, nebo skutečně byl vyloučený pro svý názory. A potom ještě mě šokovalo tento týden, že pan Okamura sdělil, že oni už nechtějí vystoupit z Unie, jako to vždycky hlásali, ale že chtějí Evropskou unii reformovat, stejně tak NATO. A že to chtějí reformovat zevnitř, že se chtějí jako dostat do toho Europarlamentu, počítají s tím, že se tam dostanou i z jiných zemí právě ty protimigrační strany a že to tam nějak jako rozložejí. A mě by zajímal váš názor, pane VK, co si myslíte o tomto obratu pana Okamury, jestli je něčím, byl něčím skřípnutý a proto otočil, anebo jestli je skutečný reálný nebezpečí, že by ta Unie mohla být vlastně rozložená těma těm migračníma stranama. Protože jestli ten odpor už je opravdu tak vysoký, protože jste říkal, že vlastně i to AFD, že tam probíhají nějaký divný procesy, tak jestli oni nerozkládají napříč Evropou tyhle ty nějak jako už silněji tyhle ty protimigrační strany. A pak jsem měla ještě takovou krátkou právnickou otázku, jestli tak na to se ještě vzpomenete. Jak mají být přijatý globální kompakt v prosinci. Tak pokud ho nebudeme ratifikovat jako Česká republika, mě by zajímalo, jestli cizinci nebo migranti se budou moci dovolávat toho práva na základě globálního kompaktu, protože mezinárodní právo je na základě lisabonský nám nadřízený. Tak jestli, i když to nebudeme ratifikovat, jestli oni se stejně nebudou moci dovolávat, aby jsme ho tady vlastně dodržovali, ten globální kompakt. Děkuji, poslouchat. Děkujeme, mějte se hezky, naschledá. Tak VK, můžeš splnit ty dotazy, které jsme zaznamenali, ty první dva? Já jsem teď zapomněl na všechny otázky. No, to je přesně ono. Já bych to možná... Pokladejte prosím jenom jeden dotaz, protože já si nevím, Ta první otázka, mě tam zaujala ta otázka ohledně toho, že SPD prý teď změnila svůj postoj, že už nechce referendum o vystoupení a že chce reformovat. Ano, to byla ta druhá otázka. Ano, a první otázka byla ohledně pana Berana, že se na ním tomu rozplýval. Že to prý dělá zdarma. To je teda... No, o panu Beranovi já už jsem hovořil. To, tomu jsem se vyjadřil, tomu se vyjadřovat nebudu. Jaká je jeho úloha. A teď já se jenom chci vyjádřit k tomuhle tomu. To jsem nezaregistroval. To jako opravdu SPD už nechce referendum o vystoupení z EU a chce EU jenom reformovat. Snad ne. To jako fakt? Vítku, halo? Já jsem tady, já jsem to taky nezaznamenal, já ten subjekt vůbec jako nemám zřeteli, takže nevím. Nějaký oficiální kanál jsem to nezaznamenal.
Mělo to být, pánové, v nějakém rozhovoru s panem Okamurou, kde si v mainstreamovém nějakém médiu, tak v nějakém rozhovoru nebo v nějakém jeho vystoupení toto zaznělo. Prý. No tak to by bylo, to by, tak to, ježišmarja, tak zase, aby jsme nebyli obviněni z nějakého hoaxu. Že zase něco prostě hoaxujeme, ale tohle to ne. To by potom znamenalo, že se z SPD stává AFD. Současného Gleichschaltungu, který tady probíhá v Německu. To by znamenalo, že strana se stává systémovou. Že chce budovat Evropskou unii, das neue Europa. Reformovat. Protože kdo chce reformovat Evropu? Angela Merkel chce reformovat Evropu. Emmanuel Macron chce reformovat Evropu. Proboha, vy chcete reformovat nereformovatelné. Jak rok 68 chtěli komunisti reformovat socialismus, tak dneska budeme reformovat Evropskou unii? To jako někdo myslí vážně? Ne, to ne, na to nemůžu reagovat. To by totiž mi potvrdilo úplně jiný věci, který ani jsem nechtěl, o kterých jsem nechtěl vůbec mluvit. Tohle je model prostě AFD Gleichschaltungu, který tady probíhá. Zmainstreamovávání alternativy. To znamená zahánění SPD do mainstreamového přijatelného chomoutu, který nerozbije Evropskou unii, který ji jenom takzvaně zreformuje. A to je proces globalistů, to je proces, který právě prosazuje Angela Merkel, která volá po reformě Evropské unie. CDU. Ježiši Krist. Čeho se ještě dočkáme, že to není možný. No tak jestli paní Lenka to zaregistrovala správně, tak já poprosím všechny posluchače, jestli tohle zaregistrovali také, aby mi poslali odkaz na radiožurnál nebo Český rozhlas, kde to zaznělo. Oni to mají všechno v archívech, prosím vás. Zkuste to najít, já to chci slyšet. To je zásadní. To je klíčové. Takže vás poprosím, jestli jste to sledovali, zaslechli, nebo jenom vám něco to říká, že by to, kdy to bylo, v jakém čase, dopoledne, jaká hodina, jaký den, kdy to zaznělo, kdy ten rozhovor byl, s kým, já si třeba najdu sám, ale tohle to je zásadní. To je zásadní. Protože s hlavním klíčovým bodem SPD bylo referendum o vystoupení z EU, ne Gleichschaltung a reforma Evropské unie. To jsem tam nikde neviděl ve volebním programu SPD. Nezlobte se na mě, to tam nikde není. Tak. Teď jsou úplně jiného. Takže doufejme teda, že se tohle to nějak vyjasní, jestli to je nějaký informační šum, někde něco někdo zaslechl, ale pokud je to trošku validní, tak mi na to potom do redakce přes kontaktní formulář pošlete, prosím vás, odkaz na tady toto bych jako rád slyšel. To je velmi zásadní. Jako k tomu teď se nemůžu vyjadřovat, pro mě je to šok, takže pojďme dát prostor dalšímu volajícímu. Nemusíte, milí posluchači, ani znát konkrétní název pořadu, stačí, protože na Radiožurnálu i na Plusku a tak dále zveřejňují záznamy i po hodinách. To znamená, stačí vidět den a přibližně hodinu, no přibližně hodinu od do, a my se to potom najdeme, protože tam opravdu stačí zadat potom datum a hodinu a tak podobně. Jo. To znamená, že netřeba ani posílat odkaz na konkrétní pořad, ale stačí opravdu jako den a respektive datum a hodina, a tam to prostě všechno bude, stačí podle hodin. Tak, půjdeme dál. Halo, halo, jste ve vysílání, tak můžete, prosím. Dobrý večer, tady Jirka z Berouna. Zdravím vás, pana VK, ostatní. A ještě předtím, než bych podal otázku, abych si jenom jako můj takový, já tomu moc jako nerozumím, jo, ale moje taková myšlenka je ta, nebo takové úvaha je ta, že prostě taková falešná opozice, jako i panu Kamura, i vlastně Wilders, jo, v Holandsku, jo, který když si byl v kibucích a ty jako vazby na Izrael, jo, paní Le Pen a tak dále, že je taková falešná opozice prostě, no a panu Kamura jako trochu zná z Moravy, tak mu nějaký o peníze hlavně, jako no, ale moje otázka je taková, co se týká jako propojenosti, jestli prostě Trump, Putin, Netanyahu, Rouhani v Iránu, že prostě hrají jednu velkou hru, prostě hrají, to je ten New World Order, ten nový světový řád. Já si myslím, že se právě řídí tím náboženským, tím Jewish Messianic Prophecies, židovské
misionářské proroctví. A to je to, že prostě po nějakém tom Armagedonu, po nějaké té prostě válce světové, prostě mají nám vládnout toho Jeruzaléma. My s tím budeme muset souhlasit, protože prostě my to, jak kdyby odsouhlasíme, ti lidé to nějak přežijí, nebo takhle. To jako jsou šílenci právě a mě by zajímalo, do jaké prostě úrovně je v tom právě jede Trump, jo, i vlastně s Putinem, mm-hmm. jo, co se třeba, jestli to se týká Iránu a tak dále. Já si myslím, že to je jedna velká hra, jo, a jako co se třeba týká Chabádu, Chabad Lubavič, to chasidské sekty, která má velký vliv samozřejmě na Trumpa, jo, Putina taky, Netanyahu, Putin přeci jezdí neustále do Izraele, jo, vztahy prostě z Netanyahu, celý ten program Talpiot, jak jsem se ptal pana VK minule, mě nebyl nějak, jako mě na to neodpověděl, ale prostě to jsou ty vojenské technologie, které prostě kradou ze Spojených států Izraelci a dávají je Rusku a ty potom je předávají Iránu a tak dále, jako no. Že mě právě zajímalo tady to židovské mesiánské proroctví. A jo, a co se týká těch talmudistů, jakože to je Talmud, jo, tak to je, tam spíše jde prostě ty falešní židovští mesiáši, to je ten šabata jiří, který žil v 17. století, 1666, jak mu to prohlásil za mesiáše. Jeho nástupce, Jakob Frank, který žil v Brně, jo, prostě nějakou dobu, prostě, jo, Polska, jo, potom právě v tom Frankfurtu, co byl. A tam je ta vazba, tak, ten triumvirát, právě vytvoření těch bavorských ilumináty, toho 1. Jiří, můžu vás poprosit, ať se dostaneme k dalším dotazům ještě. Pojďme, odpovíme, ať nezapomene pan VK, to nás ještě se ptá. Tam byl to prostě Rothschild, pak je Jakob Frank. My jsme to pochopili. Adam Weisskopf, jo, Jakob Frank. Mě jde o to prostě, do jaké míry je. My jsme to pochopili, Jiří, prosím. Jako Trump, Putin, Netanyahu, Rouhani, Iránu, děkujeme. A že se vytváří ta chaloupná vojna. Jiří, děkujeme. Děkujeme, my jdeme odpovídat. Díky moc. Díky moc. A tam mi říkali, že... No. Já poprosím opravdu, vážení posluchači, zkusme opravdu zkráceně ty dotazy formulovat, ne se tady vypovídávat, protože my potom opravdu nemůžeme odbavit větší množství dotazů. VK, pojďme na to. No, já bych chtěl především říct, že ta jména, která tam byla vzpomenuta, jako je Trump, jako je Netanyahu, jako je Vladimir Putin, jako je Rouhani v Iránu, tak zrovna všichni tady čtyři pánové jsou součástí Ordo Lumensis. Já o tom chystám článek, ale to je právě, no, syndikát kapitola 4. Všichni čtyři tam jsou, mimochodem. Všichni čtyři. Ale bourání nějakých představ, na to musí být připravené ještě některé další konkrétní informační mechanismy, abyste dokázali pochopit, jak probíhají procesy světového řízení. A já třeba vidím, že tady je velký problém pochopit, jak probíhají procesy řízení na obyčejném komunálu. Lidé nepochopí, co probíhá třeba v Brně, nepochopí, co probíhá uvnitř strany, která je jediným garantem alternativní politiky, která se rozpadá zevnitř, je rozebírána zevnitř, jsou dosazováni z jednotlivých stolců kabaly na kandidátky zástupci Ordo Lumensis. To je něco neuvěřitelného, ale mluvit o těchto věcech by znamenalo přiznat si, že některým věcem nechceme rozumět, protože by jsme je nepobrali. Nepobrali by jsme je. A pán si dobře všiml, že se jedná o hru. Problém je v tom, že to slovo hra není správné. Jedná se totiž o dialog. A při tom dialogu umírají celé národy. Ale je to zvláštní dialog. Já o tady tom budu psát snad ji dokončím do Vánoc v té knize, chystané nové knize, protože to se týká přímo kapitoly 4 v syndikátu toto, Ordo Lumensis. A oni mají smlouvu. A oni vedou dialog. A ten dialog je vedený skrze kruhy, skrze průzory a oni mají určité struktury řízení, které musí poslouchat a které poslouchají je. Je to obousměrný proces.
Proto se nemůžete dívat třeba na Vladimira Putina, že je slabý, ani se na něho nemůžete dívat, že je silný. Protože on je součástí dialogu. Stejně tak jako Rouhani v Iránu je součástí dialogu vyšších procesů řízení. Stejně tak Trump a hlavně Netanyahu. Protože on je na stolci v Izraeli. A v Praze na Maharálu sedí také jeden. Ale ten není vidět, který sedí na stolci v Praze na Maharálu. To je Praha je opačným pólem Jeruzaléma. Je to obrácený pól, černý pól Jeruzaléma. Druhý, obrácený. Převrácený. Kořeny směrem k nebi a koruna směrem v zemi. To je úloha pražského Maharálu. Pokud budete mít o to zájem, tak vás odkážu na tu novou knihu. To už teď dělám dopředu reklamu, samozřejmě, ale opravdu já dostávám dotazy, kdy bude. Rád bych do konce roku dokončil. Bude to trošku tučnější, nebude to nějaká brožurka, bude to trošku větší. Ale já si myslím, kdo se o toto bude zajímat, tam si to najde a získá odpovědi na mnoho a mnoho otázek i tohoto formátu, který právě teď zazněl od předchozího posluchače, takže na to ho odkážu potom. Takže dali bychom prostor dalšímu volajícímu. Já jsem jenom doplňoval, že do šábezu to budeš mít snad hotový. Do šábezu, no, doplňme. Tak já vás poprosím, jste ve vysílání, můžete mluvit. Dobrý večer. Až teď? Ano, až teď, hovořte. Aha, já jsem pokládal otázku a myslel jsem si, že jako je poslouchám. No, asi jste mě neposlouchal, když jsem vás přijmul a žádal jsem vás, ať vydržíte. Tak povídejte. No, prosím tak stručně. Tady Jirka z Berouna, zdravím všechny. Já mám taky můj názor, co se týká tady těch stran, tady Okamury, ten Wilders, jo, jsem vlastně napojený na Izrael, tam byl v kibucu a tak dále, paní Le Pen také, prostě, no, jako chtěli bychom všichni, aby to tak bylo, ale tam tak asi není, že to je taková falešná opozice. Co se týká, nevím, pana Okamury, si mu pravdě jde o peníze a tak dále. No, ale otázka je taková, já nevím, jestli právě byla už jako teďka vzdělená, že si byla vysvětlená, ale to se týká vlastně tady toho propojení, nebo takhle, jakože Trump, Putin, Netanyahu samozřejmě, Rouhani, všechno to rozloučíme. Můžete položit otázku nějakou? Ne, to mě právě, mě zajímá právě jako to, jakože to celé směřuje, jakože New World Order, ten nový světový úděl. Ano, už jsme to řešili, vy jste to asi neslyšel, tak to už právě bylo řešeno. Tak jestli vás můžu poprosit, jakože, rozloučíme se. Prostě ten Jewish Messianic Prophecy, to už bylo všechno. Ano, to už jsme všechno vyřešili. Děkujeme, poslouchejte. Díky, na své. Se má vládnout Jeruzalém a dále, prostě bylo všechny věci. Dáme dalšího telefonujícího. Tak, dobrý večer, můžu vás přijmout přímo do vysílání, povídejte. Halo, slyšíme se? Ano, slyšíme se, jste přímo ve vysílání, můžete hovořit. Dobrý večer, tady Ivo, já navazuju na paní Lenku, ten pořad, o kterém hovořila, tak bylo vystoupení pana Okamury na Svobodném rádiu 21. srpna a padaly tam ještě lepší perly, jako ve smyslu, že bez NATO se neobejdeme, domobrany jsou bojůvky, chceme všechny vycvičit pod aktivními zálohami, ale nikde vám nezaručíme, že nebudete použiti v útočných misích NATO v zahraničí. Takže toliko jsem chtěl jenom doplnit. Děkuju a budu poslouchat. Děkujeme. No, děkujeme. To děkujeme, no. To. Vítku, slyšel jsi to? Já to slyšel, ale já říkám, tady k tomu se nebudu vyjadřovat, jsem to subjektu. Nějakým způsobem se to potom dá zjistit, nebo takhle si to, tohle z toho, co bylo vlastně řečeno. Já jsem totiž dostal, hned tady mi to vyskočilo, já to jenom tady odtlumočím, tak zřejmě o tom nemluvil jenom 21. srpna, jenom pan Okamura, ale paní Lenka tady napsala mi do e-mailu, že o tom mluvil i pan Kobza na stejném jmenovaném rádiu o 3 dny dříve,
18. Pardon, úplně jsem to zmotal, 14. srpna. Pan Kobza mluví o mezinárodní situaci, se to jmenuje. Takže tam o tom také hovoří, o tom, že SPD chce reformovat Evropskou unii a také tam mluví o NATO. Já jsem to neslyšel, nevím, pokud bude čas, tak se to možná poslechnu. Ale tohle to jsou šoky na hlavu, nezlobte se na mě, to je na mě moc, na to nejsem připravený. Protože to, co teď říkal pán, že žádné vystupování z NATO, že prý říkal pan Okamura, nějaké tohleto, to nevím, to opravdu fakt, to je moc, to je moc. Já říkám jenom jednu věc, až to uslyším, já si to musím pustit, až to uslyším, tak se na to udělá názor. Názor už jsem si udělal tím, když jsem zjistil, že pan Hynek Beran je v Praze na čele a snaží se nějakým způsobem ukotvit v rámci Ordo Lumensis. A to je všechno. A to mi udělalo obraz, protože zase vidím do tady těch procesů trochu jiných, že je hotovo. Je to stejné, jako když hodíte sklenici soli do vody, už nikdy nebude sladká. To je hotovo, to je vymalováno. Takže jenom pro přirovnání. A opravdu já nevím, jestli k tomu je mandát, nebo k tomu někdo si myslí, že má mandát. Já si myslím, že mandát dala Alternativa, lidé na Alternativě dali politickému subjektu mandát k tomu, aby prosazoval ty základní teze vystoupení, nebo referendum, tak aby byl přesný, referendum o vystoupení z Evropské unie. A to bylo to klíčové, to bylo to zásadní. A pokud teď slyšíme slova o reformě Evropské unie, tak jenom sledujeme proces, pro který já nemám český výraz, já se omlouvám, to je Gleichschaltung, to je přizpůsobování se, předělávání pozicí a postojů, ke kterým, myslím si, voliči asi nedali mandát. Já nevím, třeba jim to vadit nebude. Já jsem nevolil SPD z těch dříve zmíněných důvodů, ale minimálně kdo volil SPD, tak asi ho to možná překvapí a možná, že bude uvažovat o nějaké změně volební. Já nevím, já jsem z toho zmaten. Nevím teď, co mám na to říkat. Půjdeme na další telefon. Takže půjdeme na další dotaz. No. Tak prosím, tak jste ve vysílání, sdělte svůj dotaz stručně. Děkujeme. Ano, děkuju. Tak tady OK z Pardubic, já mám takový krátký dotaz. Jak to je možný, nebo kde se bere ta síla, že vlastně ten islám nabral takový, jakoby, takovou renesanci a že se to zase začalo po těch 80. letech, když už třeba v Afganistánu nebo v těch státech toho Maghrebu byl takový poměrně sekularizovaný systém i v Turecku a najednou vidíme, že je takový velký vzestup světový, tak jestli to je jakoby nějakého spirituálního charakteru, anebo to je prostě daný tím, že ty státy toho Blízkého východu získaly peníze na svoji činnost. To by mě zajímalo, co si o tom myslíte, jako na to, jaký na to máte názor. Děkuji, naschánou. Děkujeme. Zdravíme do Pardubic. Taky zdravíme. No, jaký je vliv zesílení nebo posílení vlastně islámu a že najednou získává jakoby, nebo země středního východu, blízkého východu, že získává jako si nějakou moc. Prosím vás, ty země získají jenom takovou moc, jakou jim umožní sionistické řízení. Jenom takovou moc. To znamená, záleží na tom, jakou úlohu momentálně plní například islámská, respektive muslimská migrace do Evropy, jakou je jim stanovená role těmito, kdo řídí migraci. Bankami, média, politické struktury, neziskovky. A kdo je financuje? Všechny tyto subjekty, které vítají a prosazují migraci? Sionistické banky a dům Rothschild. A to nejsou Arabové, to nejsou Afričané,
To jsou Židé. Talmudští. Aby byl přesný. Takže znovu, a vidíte to, vidíte znovu, že když chceme uvolňovat nějaké informace, nejprve je třeba pochopit procesy řízení dole. Potom střední procesy a potom vysoké procesy. A nad něma ještě ty nejvyšší. A lidé si musí umět dekódovat takovou elementární věc, že když na vás někdo střílí, tak na vás zaprvé nestřílí ta pistole. Nestřílí na vás ani ten prst, který spouští ten kohoutek. Ani ta ruka. Není to dokonce ani ta paže, která drží tu pistoli. Ne. Je to ta hlava. Ta hlava, to oko, které se na vás upřímně dívá a které rozhoduje. Ordo Lumensis, model, otevřené oko, bdící. To je to, které mačká spoušť. To je to, které zvedá z stavidla migrace. To jsou oni, vyšší procesy řízení. Oni nahoře, vedoucí oko. Takže pokud nepochopíte, kdo nasunuje migraci, kdo vás se pokusí zabít, kdo se snaží zničit váš životní prostor a budete vidět jenom tu pistoli nebo jenom ten prst, tak do té doby budete slepí. Nebudete znát nepřítele. Budete vidět jenom nástroj likvidace. Ale neuvidíte toho, kdo skutečně ovládá tu zbraň, kdo ovládá ten nástroj. To je to zásadní, to je to klíčové. Proto ani já nechci nějakým způsobem někde psát o nějakých věcech, které by třeba mnoho lidí jako nepochopilo, nebo ne, že by nepochopilo, takhle ne, to bych lidi podceňoval. Lidé by to pochopili špatně a lidé by se dokonce třeba urazili, nebo by se rozčílili, nebo by se naštvali, nebo by jim to zbouralo světonázor, nebo by chtěli, já nevím, něco začít měnit, nebo by někam prostě chtěli, já nevím, si stěžovat, nebo nějaké petice, které jsou naprosto, nemají žádný význam mimochodem. Ale rozumíte, lidé by reagovali neodpovídajícím způsobem, to znamená přijmout informaci a umět ji zpracovat a použít a využít ke svému vlastnímu prospěchu, prospěchu vlastní rodiny a potažmo, pokud na to máte, tak k prospěchu svého okolí anebo dokonce k prospěchu celého národa. Takže takovéhle dotazy jsou dobré, které přicházejí během interakce při našich telefonických dotazech a jenom vlastně se ukazuje, že lidé pokládají dotazy, které míří správným směrem, ale je třeba ještě trošku víc zapracovat na tom, aby pochopili, že není potřeba a není žádoucí upírat pohled na hlaveň pistole ani na prst, která mačká spoušť. Je třeba se dívat mnohem, mnohem a mnohem dál a mnohem výš. Tam najdete odpověď. Takže dáme prostor dalšímu volajícímu, jestli teda máme na telefonu. Pepo, prosím, jsi ve vysílání, tak můžeš hovořit. Zdravím tě. Tak já vás zdravím, Pepo Pardubice. Já bych měl pro pana Véka ještě jednu špatnou zprávu a to je sice to, jestli ví, nebo já jsem sice přišel o trošičku díl, tak jestli jste o tom nemluvili. O mimořádný schůzí poslanecké sněmovny, kde se napříč politickým spektrem dohodli o tom, že 21. srpna bude stanovený jako den okupace Československa a k tomu se přidalo jak SPD, tak dokonce i komunisti a dokonce k tomu mluvil Leo Luzar, nebo jak se jmenuje, takže že s tím nemá problém, že prostě okupace to byla. To by byla jedna otázka. A potom ještě po revoluci, po tý Kabátový, tak vlastně se tvrdilo, že byl takový chaos, že se do té zednářské lože přijímal kde kdo, teď nemluvím o Beranovi, ale psávalo se na internetu, že i můj pan prezident Zeman je členem zednářské lože, tak jestli k tomu něco máte, nějaký informace, nebo jestli se to můžete potvrdit nebo vyvrátit. To by bylo celý, děkuji. Děkujeme, Pepo. Já děkuju za dotaz. Jo, díky, já začnu.
Já začnu od konce. To znamená, že v 90. letech vstupoval do zednářské loži kdekdo, ano, o tom vím, o tom vím. Tam prostě byl kdekdo z mnoha důvodů, oni to bylo dělané někdy docela amatérsky, z mnoha důvodů a tak dále, a tak dále. Ale tohle to se netýká těch lidí, o kterých my mluvíme. To je něco jiného, mnohem jiného. No a co se týče tedy toho, té informace z poslanecké sněmovny, tak to jsem nezaregistroval, to je asi nějaká hodně čerstvá novinka. No, 21. srpen, že bude nějakým dnem okupace. Já bych chtěl vidět něco jiného. Teď dramatická pauza. Já bych chtěl vidět, že den mnichovské zrady bude dnem volna, že 1. březen 1939, to znamená každý 1. březen, že bude 15. volna, no, tedy 15. březen, pardon, já se pozdu s 1. zářím 39. Jasně, je Polsko. Tohleto, i to vlastně by bylo dobrý nápadem, protože i 1. září začátek druhé světové války by se měl snad připomenout, ne? Já myslím, že to byla tak důležitá událost, že by se měla připomenout vypuknutí války 1. září 39 a okupace 15. března 39. Takže, a jak to, že jako to nebudou jako dny státního svátku, státního smutku? Já nevím. Víte, atentát na Heydricha, největší hrdinství celé éry československého odboje za druhé světové války, největší hrdinství, není do dneška uznáno ani obyčejným, zaplivaným, praxprostým památným dnem. Jak je to možné? Protože ti, kteří sedí u moci, nejsou vlastenci. Nejsou národovci. Je to jedna kohorta podpindosníků, kteří slouží tuhle tady tomu pánovi, tuhle támhle tomu pánovi. Když přijde jiný pán, tak zase někomu jinému. A já opravdu, ne, to není možný, jako to jsou šoky na hlavu, protože SPD by mohla říct, dobře, my tedy uznáme 21. srpen, dobře, byla to třeba okupace, o tom, já mám na to jiný názor, já jsem o tom psal dokonce dva články, že konec konců, ježišmarja, to je pokrytectví všechno, ale to je jedno. Dobře, ale já bych hned řekl, dobře, vy chcete 21. srpen? Dobře, v tom případě tedy ta největší tragédie národa, okupace 15. března 39, v tom případě i 15. březen bude tedy volným dnem, když nás okupovalo Německo, když začala okupace. A i ten Mnichov 38, i to bychom tam dali. To znamená, tohle to všechno by mělo být někde nějak jako spojené dohromady. Víte, a myslíte si, že by ti poslanci řekli ne? Já myslím, že by neřekli ne. Protože by se báli svých voličů. Protože by to hned bylo použito proti nim. Jenže nikdo takový se tam nenašel v té sněmovně. Nikdo nemá odvahu se dotknout Německa. Nikdo. Všechny ty štiftungy jsou propojené, všechny ty poslance a tak dále. Chápete? Takže kdyby tam někdo vystoupil a řekl, navrhuji, že kromě 21. srpna uděláme volno i z největší tragédie ze dne na připomenutí si. A kdo by řekl, že to je menší tragédie než 21. srpen 68? Den okupace. 15. březen 39. Jako kdo by to řekl? Nikdo by si to nedovolil. Takže by to klidně by to prošlo. Kdyby byl zájem od někoho to tam pronést, tento návrh. Aby to bylo takzvaně vyvážené, když všichni hovoří o tom genderovém vyvažování, že všechno má být vyvážené, tak aby bylo vyvážené i toto.
že se bude říkat, že nějaká ruská okupace, sovětská okupace, dneska to všechno melou dohromady a tak dále, a tak dále. Ale kdyby řekli, to byla německá nacistická okupace, no to už by asi se někomu nelíbilo z politiků. Tak proto to radši nenavrhnou. A že to nenavrhnou lidi třeba, nevím, já nevím, z hnutí ANO, nebo takhle, to mě tak nepřekvapuje, ale že to nenavrhne někdo třeba právě z SPD a že to nenavrhne ani nikdo z komunistů, kteří by měli navrhnout, když už tedy se stanovují nové státní svátky, tak říct, tak i když takhle, tak i takhle. Ale ne. Já nevím, co si o tom myslíte vy, posluchači, co nás posloucháte, jaký na to máte názor, jestli okupace 15. března 39 anebo vypuknutí druhé světové války 1. září 39, jestli to byly menší události než 21. srpen s menším dopadem na české země, moravské země, slezské země, všechny země. Tak máte na to nějaký názor? Já si myslím, že tady je nějaké, jenom dokončit, že tady je nějaké nedostatečné pronárodní ukotvení u politiků, u kterých bychom to měli, sakra, do prdele práce, omlouvám se za tady ta slova, někdo by si to měl uvědomit. A nevím, a opravdu, jaký máte na to názor vy v redakci, ty Vítku, jak to vidíš, jak to cítíš? Mě tohle to zvedá ze židle. No já to cítím tak, že s Rudou hvězdou, se srpem a kladivem nemůžeme chodit, protože komunismus je, řekněme, doktrína, která je totalitní, ale nacismus zřejmě za totalitní politici nepovažují, to znamená, že s svastikou a s Hakenkreuzem a s fotkou Hitlera můžeme chodit a je to v podstatě všechno v pohodě, protože to evidentně naší politické reprezentaci nevadí. Takže já to chápu tak, že zatímco komunismus považují za totalitní ideologii, nacismus zřejmě totalitní ideologií není. Nevím. Já bych se připojil k tomu, co tady jste oba pánové řekli. Nicméně budeme muset pomalu končit, ale abychom nezapomněli, VK byl malinko pryč na začátku otázek, jenom připomenu dotaz od Václava. On ho položil minulý pořad a týkalo se to Vatikán versus Putin. A pan VK slíbil, že se teda k tomu nějak vyjádří. Necháme to na jindy a na příště tedy, nebo to ještě dáme v minutce. Halo. No, Vatikán versus Putin. Vatikán versus Putin je, to je na strašně dlouhé téma. Zase s přesahem do mnoha, mnoha konotací, to by bylo opravdu na dlouho. Já se obávám, že pokud musíme dodržet vysílací čas, tak to už nestihneme. To je dlouhý. Dobře, tak si to prosím poznamenejte a třeba Vítku nějak se k tomu ještě v příštím pořadu třeba věnujte. No, budeme pomalu končit. Pojďte se rozloučit, chlapi, protože dneska to bylo takové docela hodina dupané. Tak pojďme do toho. Dobře, tak já se loučím a nebudem to prodlužovat. Loučím se, přeju hezký zbytek večera, pěkný víkend. Užijte si teď už deštivý, chladnější víkend, než byl ten víkend minulý. No a příští týden v pondělí pojedeme další sérii SPD, tentokrát s Janou Levovou od 19 hodin v rámci komunálních voleb z plzeňského regionu, ve středu George Sereš od 19 hodin, potom Alena Vitásková, knížky v pátek, jsme tu opět od 19 hodin v našem pořadu a s šéfredaktorem zpravodajského portálu Aeronet.cz, panem VK. Tak to bylo ode mě všechno, zdraví vás Vítek, přeju hezký večer, případně pěkný poslech dalších pořadů Svobodného vysílače. VK. Já se s vámi také loučím, přeji vám krásný pěkný večer a uslyšíme se opět za týden v pátek. Doufám, že už konečně na čas od 19 hodin opět probereme aktuální témata a doufám, že budou trošku klidnější a pohodovější a že to nebudou takové šoky na hlavu, zejména pro mě z těch informací, které přicházejí ze všech možných stran, z různých směrů na různá témata. Takže přeji vám krásnou dobrou noc.
Pánové, já vám přeji, ať se také máte lépe, než dejme tomu byla ta sprška. Děkuji všem, kteří jste nám, milí posluchači, volali, kteří jste nám psali. Co budu moc, přepošlu Vítkovi, co jsme dneska nevyřídili, a já věřím tomu, že se na vaše dotazy nějakým způsobem zaměří. Teď už ale opravdu pomalu půjdeme do dalšího vysílání, takže děkuji všem zúčastněným v tomto pořadu a mějte se zase někdy spolu lépe.